autentičtí. A moc nechlastejte, ty vole. To bude střih, najednou se. No, a tak bude další střih, tyhle, takhle. S black metalistou. Já jsem metalista, ne black metalista. Já to nemyslím špatně, ale... To je hrozný čurák, co ten Mára, ty vole. Dobrý. Nazdar, vítám vás u Fury Up Your Ass podcastu. Dneska jsem si pozval Skořiho, který hraje v Exorcist Phobii. Nazdar, Skoři. Ahoj, Máro. Moc děkuji za pozvání, díky moc. Nazdar, čau. Ale prosím tě, já začnu netradičně trošku. Já, když jsem se připravoval na rozhovor, tak jsem si připomněl jednu scénu, která je pro nás v naším uším okruhu kamarádů trošku legendární, a to jsou kmeny a scéna, kdy jsi byl na balkóně, bylo zataženo a bylo to mega depresivní a ty jsi tam říkal, dělám muziku a nějak přežívám, snažím se nebýt běžnou součástí systému a najít si vlastní cestu. To je rok 2016. Dneska je rok 2024 už. Jaký tam je pokrok od té doby? Hele, to je zvláštní, docela průměr, jako s momentálním stavem, protože teď jsem měl taky docela takový temnější období. A snad už to bude zase lepší a tak. Ale já myslím snad, že to bylo ještě dřív, jestli se nemýlím, 2014 třeba nebo něco takového. Na YouTube tam bylo 2016, ale předpokládám, že nahrané to bylo dřív. Já si myslím, že jo, no, že to bylo 2014. Jaký tam je posun? No, jako za těch 10 let, že jo, dlouhá cesta. A... No, v podstatě se jako toho moc nezměnilo, když to tak čtu, jako nebo mně přijde, že se toho změnilo hodně, protože nevím samozřejmě, co se týče pracovního života, do toho nechci úplně zabrušovat, it is what it is asi, ale prostě, co se týče kapely, tak tam je posun jako hovado. A to asi jo. Vy už příští rok budete slavit 20 let, protože jste začínali v roce 2005 jako kapela Death March. Tak jste tak fungovali do roku 2006. Proč jste se přejmenovali? A co je vlastně název Exorcist Phobia? Hele, Death March, to byl nějaký jako můj asi nápad a my jsme tenkrát to opustili, protože už nějaký kapely byly tady s tím názvem, asi 3-4. A ačkoliv teda takhle zpětně, když na to člověk kouká, jsem se to klidně mohli nechat, že jo, protože žádná z těch kapel nějak nevím, asi žádná už neexistuje a tak, ale prostě chtěli jsme být hrozně originální a tak jsme vymýšleli něco novýho. A tady s tím názvem přišel basák Honza, tenkrát Honza Erben, Exorcist Phobia. No a my jsme to tenkrát vždycky složitě nějak jako vysvětlovali, že jo, že to je prostě nějak jako strach z vymítání vlastní, jako nějaký, nevím, jak jsme to tenkrát jako popisovali, jo? Z nějaká jako strach ze ztráty identity a blablabla, takže jsme to jako složitě vždycky opisovali a pak nás to prostě už přestalo bavit, takže to je prostě jenom divný název, který nikdo jiný nemá. A tak to, jak jsi to vysvětloval, tak to v podstatě trošku i vypadá, že to je platnější ten název k tomu, k té tvorbě, co máte v posledních letech, než k tomu, co jste dělali dřív. To je pravda, no, to je určitě. Takže to je vlastně docela dobrý. A ještě jsem se chtěl zeptat na logo. To dělal kdo? To dělal taky právě Honzik, náš jako basák, to je vlastně, to jsme zakládající členové, jsem Honza Erben, no, to je vlastně, teď ještě funguje hudebně v Klinger. Tam hraje Zdenda Frýba, ne? Jo, ten tam zpívá a kluci teda hrajou docela sporadicky, ale no, to, vlastně na bubeník tam je vlastně náš Tom, teďka momentálně z kapely. A tak to dělal Honzik, no, on je vlastně jako, on teda učí a je vlastně graficky velice zdatný a dělal vlastně nějaký obaly pro kapely a tak nějakou jako grafiku a to, takže se tím zabývá. Takže logo je jeho práce, no. Dobrá. A co se týče loga, ještě u něj zůstanu, tak by mě zajímalo. Přemýšleli jste tím, jak se kapela vyvinula vlastně nějaký jako v něco mnohem vážnějšího a ambicioznějšího. Ne, že by to logo bylo nějak špatný, to vůbec netvrdím. Přijde mi dobrý a vlastně mi k vám fakt sedí.
ale napadlo vás třeba nějaká jako změna, že by byla s tím, jak se vyvíjíte? No, no, ono úplně původně jsme měli takový mnohem oldschoolovější logo, takže tady to vznik, takhle se to jako upravilo na tohle logo někde v, já nevím, 2011, 2012, možná někde před vydáním Something is Wrong. Duším, jako úplně první logo, co vlastně jsme měli na tom Disease Inside, na tom EPku prvním, tak bylo nějaký, že jo, tenkrát ještě v té době internety a tak, že to nebylo až takový jako dneska, tak jsme tam někde prostě jako mladí rybízové stáhli nějaký fond, že jo, který se nám líbil. To je super, a pak jsme vlastně zjistili, že to je Brutal Truth Font. Takže na tom prvním IPku. A to je jako to oldschoolový logo? Ne, to je zase jako úplně jiný. A to je někde k vidění? No, máme ho na plachtě nějaký starý, a nevím, jestli někde na netu se to dá najít, ale teď teda, já nechci ještě asi úplně to nějak jako říkat víc detailů, ale teď jako letos taky budeme mít release jako speciální, takovou jenom malou věc, a tam ho asi použijem. Super. Takže tam bude k vidění. Skvělý. No a jako asi tam možná byly nějaký tendence vytvořit nějaký nový nebo tak, ale nevím, mně tohle přijde jako funkční a tak nějak dál to jako určitě. Svý. Opakuju, nechci, aby to vyznělo nějak, že by se mi to nelíbilo. No ne, tak je takový asi docela, řekněme, možná tuctově trashový, nebo jako ne. Mně právě jako nevím, paradoxně přijde, že k té poslední desce, Spiritual Exodus, že se hodí, že vlastně, jak tam máš ten chrám slunce, tak když se koukneš na to logo, tak to jsou taky jako tak různě poskládaný na sobě, jakoby ty. Tak jsem si vlastně říkal, že to paradoxně s tou poslední deskou vlastně jako docela koresponduje na to, že to je logo starý. No, 15 skoro, let, no, víc. Něco takovýho, no, skoro asi tak nějak, no. Jo, okay. To je dobrý vhled, no. No, já myslím, že nevím, jako, že to funguje a nějak asi tím logem se úplně až tak nezaobíráme, ale je to zajímavý právě v tom, že třeba to starý logo si myslím, že teďka asi použijem teda, no, na tady tu speciálku. Super. Okay. Hele, ty seš jedinej zakládající člen kapely, je to tak? Tak, poslední, co jsi byl v kapele. Máte nahraný 4 full alba, 2 EPčka, 3 splity, 2 živáky. Ty alba bych si probral asi tak nějak postupně, než se dostaneme k tomu, co jste vydali teď. Jestli seš s tím v pohodě. Jo, vlastně. Pojďme to. Nebude to nějak jako asi úplně do hloubky, ale prostě nějak jsem si o tom zjišťoval pár věcí a tak to projdeme. Something is wrong, takže to je prvotina totální. Jak se na to zpětně díváš, na tady tu desku? No, předtím ještě jsme měli to EPko Disease Inside 2.9 a Something is wrong je 2.12, vlastně první fulko. Jo. Tak a no, hele, tam bylo dost zvláštní, když jsme to dali nahrávat, tak my jsme vlastně už, tam jsme udělali asi chybu, že jsme nezůstali ve stejném studiu, v kterém jsme právě nahrávali to EPko, chtěli jsme zkusit něco novýho. To je správně. A tenkrát jsme tam vlastně zamluvili nějaký studio u týpka v Hradci, který vypadalo Smaragd Studio. Tak a si na fotkách vypadalo výborně a všechno jako to velice dobře vybaveně. A nějaký třeba měsíc, dva před nahráváním nám volal právě borec jako z toho, hele, kluci, mám tady nějaký problémy, teďka jsem se musel jako přesunout, ale všechno je v pohodě, jo, prostě bude to dobrý, přijďte, uděláme to jako dobrý. Tak jo, takže místo Hradce to bylo v Teplicích nad Betují, což je tam u nás kousek. Takže jsme tam jeli, víš, s takovýma těma jako ambicema, prostě mladíci jako hej, teď jdem prostě natočit tvoje, rozumíš, zásadní album, prostě desku, jo, jo, rozumíš, prostě jsme se hecovali. No a teď jsme tam přijeli, že jo, a hotel Labuť. Čo? Hotel Labuť prostě, jo. Nebo něco, že jo, tak jako, ty vole, tak jsme tam lezli, že jo, a týpek, hele, dobrý, tak tady to teďka mám, jo, a prostě, pohra, hele, tady to budem točit, že jo, prostě takový malej jako kulturáček, že jo, prostě vedl takový sálík, jako, a to, že jo, tam tak borec tam vles a jo, tady to půjde, super, jo, a říkal, hele, úplně všechno v pohodě, jo, nebojte se, jako, tady to bude v cajku, že jo, a teď tam prostě prosklení okna, že jo, hnedka vedle takhle hlavní silnice, ty vole, a prostě nás ujišťoval o tom, jak všechno bude v pohodě, projel okolo autobus, ty vole, všechno se takhle klepalo, vole, rámu se píče. Ty král. Úplně, ok, jako dobrý, a tak prostě, je. Hele, a vokály můžeme nahrávat, tak pojďte, viď, nahoru jsme šli jako do pokojů, a tady můžete ještě tak nahrávat vokály, všechno, no prostě, jako, byli jsme z toho dost jako rozčarovaný. No, ale jako, nakonec jsme se, a bylo to tak, hele, kuci, prostě pojďme to vyzkoušet a jako za nějaký malý prachy a blá, uvidíme, jaký bude výsledek. No, jasně. Takže jsme do toho šli, no a udělalo se to a nakonec jsme jako byli
Určitě se to mohlo udělat líp, no, ta deska. Jako, zasloužil by si to mnohem lepší zvuk a mnohem lepší provedení, ale bylo tam takový to mladický jako nadšení a lenost jako, to nějak jako, řešit dál, takže jsme s tím chtěli jít ven. No, tak. Takže jako riffově to vůbec není špatný. Je tam nějaká ta mladická, přesně jak jsi říkal, v nějaký recenzi jsem četl, že si někdo stěžoval, vlastně tam vypíchnul, jaký máte texty, nebo jaký jste měli texty v té době, jako je Beer and Weed a Let's Skate, myslím. Mm. Takže myslím si, že to docela patří i k tomu, k té době, kolik tě bylo v té době. No, ale nějakých, tyjo, kolik mě bylo? 20. Já bych zpíval o tom samém. Já jsem si v 16 chtěl nechat vytetovat tyhle karikatury piva na ruku a psát si tam čárky. Já myslím, že to je. Tak oni tam byli nějaký jako závažnější, nebo mě přijde výsledku, že pořád píšu o tom samém v podstatě. Jo? Akorát se to někam posouvá, že? Nebo je to prostě nějaký moje vidění světa. Jo, nebo prostě světa, ve kterém žiju a nějaký vnímání toho a tak. A vlastně já v textech plus minus řeším pořád ty samé věci, jako, akorát se někam posouvá ten můj způsob jako vyjádření. Víš to, jako, v té době prostě ta moje angličtina stála hrozně za prd, ne že by dneska jako byla dokonalá, ale je to tomu hodně jako poplatný, no, nějaký tý mojí úrovni prostě vyjadřování. No, angličtinu, to jsem se chtěl zeptat, angličtina mi přijde úplně super na těch pozdějších nebo posledních třech určitě deskách, tak když jsem si čet texty, tak jsem jako čuměl. Tomáš, jak to skládáš ty texty? Tomáš, jakoby fakt všechno ze svý hlavy? Takhle dobře umíš anglicky? No, to nevím, to ne, jako domluvím se. Ale určitě se někde jako člověk inspiruje, ale ne, že bych někde něco opisoval nebo tak, ale spíš ty vždycky nějakým způsobem hledáš kompromis mezi tím, co chceš vlastně sdělit a tím, jak nepotřebuješ, aby se ti, co se týče frázování a rýmů a všeho, že jo, tak hledáš vždycky prostě nějaký kompromis mezi tím, no. Jasně, ale spíš mi jde o to, jestli třeba, já třeba když někam něco píšu anglicky, jakože vlastně píšu furt na něco anglicky na sociální sítě, tak používám třeba DeepL na překládání. A jestli máš nějaký, jako, jestli to fakt jde z tvojí hlavy, co se týče té gramatiky, toho, jak to sepsat, nebo jestli používáš k tomu třeba i nějakého kámoše, který učí angličtinu nebo něco, protože mně přijde ta angličtina, já když si to čtu, tak mně to přijde, že to napsal člověk, který teda buď umí úplně perfektně anglicky, nebo je přímo jako hele, určitě vždycky nějakým způsobem kontrolu, jo, přes nějaký překladače a věci a hlavně často třeba, když mám nějaký obrat, který se mi prostě třeba líbí, nebo bych ho tam takhle potřál, aby byl, no, aby měl ten slovosled a tak, tak často prostě googlím, jestli to někde najdu, tu frázi třeba, víš, jestli už takhle jako je, nebo určitě jako zjišťuju, jestli to je v pořádku takhle a tak, no, ale vyloženě asi nemám žádný takovýhle jako nástroj, který, ale skrz jako internet vlastně prověřuji, jestli je to v pořádku, jo, ale Takže totální do it yourself, prostě děláš to sám. Jo, ale teďka teda na to poslední album jsme měli poprvé pořádně, jako že se nám na to vlastně podíval, rodil jako Američan, a takže tam byla nějaká kontrola, ale musím říct, že teda ty úpravy byly minimální, což mě jako potěšilo. Ne, super, super. Skvělý. Je to takhle, no, jako rozhodně to není, jako, že bych to takhle vysypal a tak, jako, nevím, člověk si na tom dává záležet, že to prostě to prověřuješ přes ten internet, jestli to jako tak je v pořádku, ale vždycky tam stejně zůstanou nějaký věci, jo, nepohlídáš. Většinou fakt, jak na digitalizaci, tak teďka Spiritual Exodus prostě se stalo, že tam jsou nějaké věci, které spíš co se týče asi výslovnosti, jo, a takže ti prostě utečou, i když se snažíš to mít prostě dokonalý, jak to nikdy tak není. No. To je naprosto v pořádku a to, že se na tom dáváte záležet po všech stránkách, tak je z toho cítit určitě, jako to je... Je to fakt super. Děkujeme. A co se týče těch věcí jako angličtiny, tak teď čtu knížku s Brunem, kterýho se sem pak budu zvát a tam... Na tu se chystám, no, už jsem se ještě nedostal k tomu. No, ona je vyprodaná, čověč, ale on bude vydávat znova. A možná i v angličtině a snad i audioknížku bude dělat. Tak to je super. To je skvělý. A ty vole, tam já teď si nepamatuju přesně, jako abych vypíchnul tu konkrétní věc, ale hrozně jsem se tam pobavil u něčeho, kdy on to tam Bruno zmiňuje, že prostě ta angličtina v té době, že jo, začátkem 90. nebo tohle to bylo snad konce 80. ještě, jakože když psali nějaký ty svoje ziny nebo letáky, tak tam nějaký svůj popisek dávali a jako fakt to bylo
hrozně vtipný, jsem si to četl, že jako já anglicky nějak umím a jako i tohle jsem jako poznal i já, že to je fakt špatná chyba, jako jo, že no, tyhle taková jako trapná trošku. Hele, ale... tohle právě třeba taky, když už nějakým způsobem se člověk dostane k tomu, že slyší ty staré věci, právě jako třeba to Something's Wrong, nebo Lizzie's Inside, tak to je jeden z důvodů, proč to fakt jako, jako jednak prostě zvukově to, jako, to mělo být mnohem lepší, ale tady ta jako, tady ta lirická stránka, no, jak to člověk slyší, jak je to. Ale jo, hele, je to prostě nějaká výpověď, no, tý doby toho stavu, jakým člověk byl a to, jaký tu úroveň toho měl, no, jako to prostě. Takže kdyby se na to měl něco změnit, na Something is Wrong, tak by to bylo asi nahrávací studio. Přemýšlíš třeba nad tím, že byste tu desku nahráli znova, nebo... Jako myslíš, jako, že bychom to někdy jako nahráli znova? No. Hele, no, možná tam někde nějaký ty nápady byly, tak ono to mělo, nevím, jak to je dlouho, počkej, no, to nevím, 2 roky, že to mělo 10 let, jo? Mm-hmm. Tak, jestli se nemailím, nebo nějaký... Vydrž, to, mám... 2012, no. 2012, ano. No, tak se zhruba dva roky, tak jsme jako přemýšleli, že jsou nějaký release, že ono to nikdy nevyšlo ani vlastně na vinilu. Mm-hmm. A tohle to tam jako bylo někde asi v úvahách, že by se to přehrával, ale mě to zase přijde jako zbytečný ve chvíli, kdy jsme ve fázi, kdy jako máme materiál a jedeme prostě nové, jak chceme dělat nové věci, tak to nedává jako smysl. Úplně zbytečný, no, vlastně se... No jasně, rozumím, naprosto jako rozumím. Stalo se to takhle, no, je to škoda, jako ta nahrávka by si určitě zasloužila mnohem lepší jako péči a provedení a tak, no, ale prostě stalo se to takhle. Oh yes. OK. Mezi Something is Wrong a About Us Without Us uplynulo 6 let. Je to tak, no. To je dlouhá doba. Ale mezi tím jste vydali 2 Splitka, myslím, Katastrofikár. Jo, Zlahár vlastně, že to bylo. A Lahár. To bylo 2013 vlastně hnedka potom. To bylo jako dost velký takový kick pro nás, no. To nás trošku koplo, to nám kluci z Lahár jako pomohli velice. Jo. Že jako oni v té době byli na topu, si troufám říct, že s Banánem. Určitě. V té sestavě. Jo, to bylo s Banánem, no, to bylo skvělé. A my jsme samozřejmě jako milovali, prostě, že jo, znali jsme se a to, a kluci nám takhle vlastně hodili tady to lano a to pro nás bylo skvělý. Za váma přišli Lahár, že chtějí udělat Splitko? No, oslovili nás, že jo, což to bylo... Super, to je super, to je skvělý. Jako nás by to ani nenapadlo se jich ptát. Myslím, že to takhle bylo, jako, že nám to kluci nabídli. Pokora takováhle, no, jo. Jako, jestli to bylo jinak, se omlouvám, ale myslím, že to tak bylo, jako, že my bychom ani vlastně si netroufli třeba je oslovit. A tak nám chtěli asi pomoct jako nějakýmu mládí. A, to je skvělý, ty. No, což je, to jako, jsou, já si toho hrozně vážím. My jsou skvělý, Lahár jsou skvělý lidi, jako, takže mě to vlastně nepřekvapuje, ale hrozně rád to slyším, to je super. No. A to tenkrát jako pro nás bylo jako velký posun, to mělo docela úspěch, to Splitko. No, já jsem koukal, že na Metal Archive to má, člověče, tam je vždycky vlastně nějaký hodnocení toho, zprůměrovaný z toho, co je na Metal Archive za různý recenze. A má to přes 90, nějaký 91, 94 dokonce, jakože úplnej úlet. No hele, určitě ta jako minimálně ta Lahaří strana je jako úžasná. A tak kdyby vaše stala za hovno, tak to furt nebude mít 90, víš? Jako. Jo, zřejmě, jako hele, já myslím, že jsme tam neměli špatný věci. Možná jsou jako delší třeba některý, než by měly být, ale jo, to myslím, že se to jako povedlo a bylo to pro nás takový v té době opravdu dobrý jako posun. A super, nějakým způsobem to jelo, takže to bylo jako fajn, ale zároveň tam malinko, když jak někdy kapela je vždycky se dostaneš do nějaký úrovně, kdy potřebuješ vyřešit nějaký věci, které se jako musí zákonitě dít, abys to mohl posunout někam dál, prostě víš, jako nemůžeš jezdíš v osobáku, tenkrát prostě Honzik řídil, jo, v svoji fábě, my se tomu říkali Exorcist fábě. To je nejlepší. No, a víš, tak jako nenaložíš právě backline takhle, jo, a vůbec seš jako. Byli jsme v té době v takové té fázi, kdy se fakt vlastně bylo třeba na klukách vidět, jestli to vlastně chtějí dělat tohle, že? Protože to není jednoduchý způsob života, který jako stojí spoustu věcí jako z toho, z té osobní stránky, že? Tě to obrojí hodně. Tak tam to trošku bylo vidět. No. V té době vlastně, to už vlastně Kuba byl náš první bubeník, že? Ten skončil vlastně po Something is Wrong. Tady to Splitko s náma nahrával Šotek. Mm-hmm. A, jo, takže tady ty věci se tam jakoby začaly dít a já jsem byl v podstatě už v nějakým takovým rozpoložení, že jsem věděl, že tohle chci dělat a že tomu chci nějakým způsobem podřídit jako svůj život, takže tam do toho přišlo to lano jako od E-Force, takže já jsem jezdil vlastně s E-Force. K tomu jsem se chtěl dostat, jo, E-Force, super, takže no, to přišlo
to přišlo u Splitka, nebo v době, kdy jste nahráli Splitko z Lahar? Jak se to stane? Potom nějak asi 2014 bylo, no, něco takového. Jak se to stane, že člověk, který bydlí v Pilníkově, dostane pozvánku od E-Force? No. Já, vítejte u Fury Apparatus podcastu. Podcast je na podporu naší firmy Fury Production, která se zabývá výrobou merče pro kapely a pro festivaly a pro všechny, kdo chtějí merch. Pokud nás chceš podpořit, líbí se ti, co děláme, tak nás můžeš podpořit na Hero Hero, kde si můžete poslechnout a zkouknout naše neskrácené epizody, a nebo si můžete pořídit nějaký náš Fury merch. Máme odznaky smaltovaný, máme trička a tiskneme na objednávku na materiál vašeho výběru. Může to být mikina, longsleeve, tričko, dámský tričko, co chcete. Hele, mrkni na náš Instagram Fury Merchandise, kde vlastně upozorňujeme na nový videa našich podcastů a zároveň tam dáme videa produktů, merče, který jsme vyráběli pro nejen český kapely, ale i zahraniční zámořský kapely, který jsou tady na tour, a děláme tam k tomu strašně hustý videa s muzikou těch kapel a tím merchem, který jsme pro ně vyrobili. Dál budu rád, když nás budete odebírat na YouTube, Facebooku a tak podobně. Tak jako tak, díky za podporu. Určitě se zastavte do Erroru, kousek od Palmovky na Balabence, kde tady ten podcast natáčíme. Je to nejlepší bar metalovej, kde jsem kdy byl. Jak asi když koukáte na video, tak vám může být jasný, nebo když se kouknete na naší znělku, tak tady to prostě takhle vypadá krutě. Moc krát díky, užijte si podcast, čau. No, hele, my jsme tenkrát jeli s nima nějaký troják. To tuším, to bylo Bratislava, Krakov, Košice, nebo Košice, Krakov. No, a já ani nevím, kdo nám to jako nabídl tenkrát, my se známe dlouho z Katastrofy, nebo takhle, že jsme, jo. Katastrofy Car, že jsme byli jako strojka, že jsme jezdili vždycky nějaký výpichy jako i na Slovensko a tak, takže tam ani už nevím, kdo nás oslovil, ale dostali jsme se tady k té nabídce a tak pro mě to bylo skvělý, jako pro fanouška Vojvod, jo. A paradoxně já právě třeba ještě jsem se k Vojvod dostal přes tady tu éru, jako Erikovu. Že jsem jako první asi album, který jsem slyšel, bylo Negatron, tuším. Už si v té době teda Vojvod poslouchal jako hodně. No, určitě. Poslouchal se už i na začátku, ještě vlastně před Something is Wrong, because Something is Wrong, tak tam mi přijde, že jste jeli asi hodně i v Dirty Rotten Imbeciles. Jo. To určitě tady ty věci, hele, no, to zase asi tady by se slušilo trošku se vrátit zpátky, vlastně, že 20, že jo, se stalo to zdíra. Jo, pravda. No, a určitě, hele, my jsme jako tady v tom nějakým období toho třeba Disease Inside, mezi Disease Inside a Something is Wrong jsme byli víc takový do toho crossoveru, prostě jsme se jako dostávali a poslouchali jsme prostě tenkrát, že jo, co jelo, prostě Municipal Waste hodně, Violator, Bonded by Blood, Fueled by Fire, že jo, tady ty kapely, který prostě tenkrát jako valili, Toxic Holocaust a tak, jo, takže jsme tím asi byli tak nějaký, že Something is Wrong je cítit, že je to tím ovlivněné, zatímco to Disease Inside je takový, že cítíš fakt takový ty opravdu, já nevím, Metalliku, fakt ty, jako ty základní kapely, tak pak nás to hodilo trošku tady tím směrem a teď jsem se malinko ztratil. No, k těm DRM, s těma DRM. To se nemusíme, k tomu bych se vrátil pak asi až potom. Jo. Pojďme takže si... ty Vojvod jsme řešili. No, hele, Vojvod, já mám rád fakt jako nějakýho, já nevím, 16, 17, nevím. Okay, takže to je životní láska. No, rozhodně. No. Ale přijde mi vlastně, že to Vojvodství začalo prosakovat pořádně. Nevím, je pravda, že nemám naposlouchaný ty Splitka s těma Car a z Katastrofy, to jsem neslyšel. No, to je asi nejcrossoverovatější, nebo nejhardcore punkovější matroš, takže to tím taky není. Ale na About Us, Without Us, tak tam už nějaká Vojvodovina je, a to je The Rats in the Walls. In the Walls určitě, tam to z toho stříká hodně. Tam vlastně Rats in the Walls, tak to je vlastně od Lovecrafta, že jo? Jo.
povídka. Myslím, že byla i nějakým způsobem zfilmovaná. Ale to nevím, to jsem asi neviděl, nebo ani nevím, že to byla třeba jako audiokniha. Jo, já jsem to znám jenom jako audioknihu. Ale to je dobrý, protože hele, tady ten song je zvláštní, že vlastně ten jsem napsal pro E-Force. Fakt to? No, počkej, ty jsi psal pro E-Force nějaký song? Hele, ne, nějaký jsem jako taboval a tak, a mám na jednom albu solo, ale bylo to v době, myslím, kdy Erik skládal pro Demonical, anebo pro Následovníka, co nejsem úplně jistý, prostě jsem mu řekl, jako jsem měl tady ten matroš, takže jsem z toho jako sepsal song a posílal jsem mu to, že kdybych chtěl, tak jako mám asi docela vhodný song pro to a jako Erikovi se to líbilo, ale říkal, že je to moc Vojvod, jako, že on zase nechce moc. Hele, líbí se mi vlastně v těch věcech tvůj attitude a myslím si, že jsme v tom dost podobný. Že jakoby přes ten friendship a přes to, že se jakoby nebojíš někomu třeba napsat nebo poslat mu třeba svoje nápady, že se zatím jdeš, tak vlastně jakoby za tebou pak ty věci se pak reálně stávají, víš, jakože mluvím z vlastní zkušenosti, mám to tak taky a můžu to doporučit všem a jak tady mluvíš, tak je to prostě vidět, že to u tebe funguje úplně 100%. Naprosto s tím souhlasím, to je skvělý. Jako je to tak a hele, víš co, ono to je celý o tom, že já si myslím, že ty lidi, kteří se jako ve výsledku nebojíš oslovit, s toho mají radost, že jo, prostě víš, že to není pro ně normální věc, že asi jak většina lidí se řekne, tyva, nebo odravat jasně, nebo víš i to sám, jako jo, že když ty máš tu zpětnou vazbu, nebo někdo, jo, někomu to není jedno, prostě někdo tě takhle oslek, to je prostě pro tebe přece hrozně skvělý, jo. Totálně, takže tohle to rozhodně funguje, no. A jo, naprostý souhlas. Skvělý. Super, hele, já bych se k E-Force a DRI, já jim radši říkám Dirty Rotten Imbeciles, protože to neumím prostě takhle spelovat. K těm bych se vrátil po tom, co si projedeme Exorcist Phobie. Jo, okay. Dobrá. Času máme dost. Dvě, prosím, času máme dost a dobře, takže ještě pojďme se vrátit, my jsme už jakoby načali, pánovi. Díky moc. My už jsme načali About Us Without Us, ale přeskočili jsme tam Split, Kosti, Makar a Katastrofy. A Katastrofy. To je teda, počkej, takže to je Split 3 kapel. Mm-hmm. To je hruza. My jsme dělali four-way split s mojí bývalou kapelou. Jo, domluvit, to je nikdy to nechci dělat už. Jako, splitka celkově jsou hrozně složitá věc, jo? Když se nesedneš, jako fakt nesedneš s tou kapelou, a jako oni můžou být po lidský stránce super, ale může tam být prostě nějaký jako ješitný umělec, nebo malíř, kdokoliv prostě. Zažil jsem s tím shity a jakoby nejenom four-way split, ale normální split, prostě když jsem dělal s Morgimel, tak ty vole, to bylo jako totální, to bylo peklo. Takže tak, co ty a splity, jak šly vlastně tady tyhle ty splity? Naprostej souhlas, no, jako je mnohem snažší výsledku udělat prostě celý album, že jo, než minimálně po té stránce to všechno jako zrealizovat, že jo, protože čím více pak těch proměnejch, tak to může na něčem popadat, no. Tak. Takže naprosto souhlasím, ale tady to člověče tenkrát byl tak, že to právě přesně bylo období, jako my jsme vlastně paradoxně hráli dost v té době, ale já jsem do toho jezdil s těma E-Force a tak, jo, nebylo tam právě bylo, myslím, že jsem tenkrát měl nějak jako rozdělal nějaký koncept na nějaký album, který měl pracovní název Art of Slacking, nebo něco, jako umění flákání se. Mm-hmm. A jo, takže tam byly nějaký songy, který jsem pak později pár z nich třeba použil ve Final Flagu. Ale tady byla vlastně původně nabídka udělat splitko s Terror Doma z Nadimač. Jako Terror Dome je polská kapela z Krakova. Okay. A Nadimač jsou Srbové z Bělehradu, jako obě super kapely, který výborně jedou a tenkrát už jako jeli, takže pro nás to byla skvělá výzva. Ale tam to nějak tenkrát jako se to přesně splitově zamotávalo, že pak najednou na Dimaš nemohli, protože jim to nějak líbilo, jako jo. Prostě byly tam problémy, my jsme pak jako ve výsledku taky nebyli schopni to nějak jako naplnit v tu dobu, takže Terror Dome to udělali s nějakou brazilskou kapelou, tuším. No a my jsme vlastně ten materiál použili na tejto splitko z Katastrofy, no. Takže jo, to prostě ta doba byla taková. Takže už sorry, že ti skáču do řeči, jo, ale já jsem právě si myslel,
že vy jste vydali tři splitka a jedno pak to poslední bylo z Heresy, což je kapela z Kostariky. Jo, tam mají nálepku, zrovna koukám. No. Tady jste s nimi chlastali? Ne, nevím, že tady, jo, někdo zase možná lípnul, viď? No. Tak jsem si právě říkal, jako jo, že předtím byly jenom český kapely a teď jakoby jste konečně přešli k tomu, že jste chtěli udělat se zahraniční kapelou, ale koukám teda, že o to jste se pokoušeli už před About Us, Without Us. Což je jakoby dobrá cesta k tomu, jako, jak dostat tu kapelu někam za hranice vlastně, že jo. Je to tak, ale prostě tenkrát to bylo taky složitější, říkám, že i ohledně toho, jak jsme fungovali jako kapela, tak to ještě prostě na to nebylo, no, jako víš, takový jako dodávka, věci, jo, prostě obecně to nastavení na to takhle dělat, to tam tenkrát prostě nebylo. Jo, to byl vlastně asi jeden z těch základních problémů, proč se nám to nedařilo posunout v té době. Děkujeme. No. Jasně, teď jste teda v sestavě Aleš Kostka Vasa. A já jsem si to nenapsal, ale pamatuju si Aleš Kostka. No, Ondra Šíma kytara. Ondra Šíma, jasně, Ondru si taky pamatuju. Tom Kejkert bicí a já. Ano. A tak je to teď jakoby ta nejlepší sestava, s kterou si hrál? No, je. Je to totiž hrozně, jakoby je to slyšet. Je to slyšet jak naživo. Teď dneska jsem se pouštěl z Obscenu nějaký živák a prostě ty desky jsou jako super, ty vole, jo. Je to hrozně ambiciozní všechno a to se mi na tom líbí, jako. No, rozhodně, jo, tady to je jako s úctou ke všem lidem, kteří kapelou prošli, tak tady to je nejlepší sestava a čím jsme spolu díl, tak tím to víc jako funguje a je tam ta jako oddanost, no, ty věci. No, jasně. S těma všema prostě hovnama, že jo, který k tomu patří. A je vidět, tak, že jste i kámoši, že jo? Jo, tak samozřejmě prostě víš, jak to je, jako, že jo, nikdy to není jednoduchý, je to prostě jako rodina. Já bych ti mohl vyprávět. Jo, ale prostě je to, jo, jako myslím si, že se máme rádi a že to, jako, že jsme tomu oddaný, že nás to baví, skvělý, že nás to naplňuje. Skvělý, to rád slyším. A teda, dobře, takže to máme to splitko, Katastrofy Car. K tomu asi bych nic už neměl, jako já nevím, protože když ten Lahar, co jste měli předtím splitko, tak to bylo nějakým způsobem zásadní. Tady teda jste měli jednu kapelu, Katastrofy jsou ze Slovenska, Kár Češi, Kár už neexistují, že jo? Mhm, loni Kucino, to, hele, tam bych ještě možná akorát zmínil, že vlastně to byla taková první nahrávka pro Katastrofy, kdy vlastně oni udělali ten obrovský boom, že jo, skvělej. Jo, že vlastně ta jejich, na tomhle tom splitku, oni prostě tam mají úžasný matroš a skvělej jako Kár taky, jo, my jsme tam nejslabší, řekl bych, jako takový. Fakt, jo. No a myslím, že jo, jako to, ale objektivně. Objektivně, kecáš. No, jo, ale Katastrofy tam jsou vlastně nejlepší a měli tam nějaký třeba klip, že jo, k jednomu z těch songů, který vlastně začal být poměrně jako virální. Takže tam vlastně oni nastartovali ten svůj obrovský skvělý jako boom. Jo. A takže tím to bylo jako minimálně to splitko zajímavý. A ono je to poměrně raritní, jo. Tam ono se to dá, nevím, někdo mi to říkal, já tomu se nějak nesledu, ale třeba na eBay se to dá jako za nějaký docela velký penízky pořídit, jo, že bylo asi, já nevím, 200 kusů, myslím, bylo jenom, že to bylo hnedka pryč, je to poměrně raritní, jo. Tak jako ještě když tam měli Katastrofy, jestli to byla nějaká jako z prvních věcí, tak to mohlo mít ještě. No, z prvních jako ne, ale taková ta první, co fakt, kde řekl bych, nastartovali tu novou éru svoji, jo, když vlastně předtím, že tento štát se musí zničit, myslím, Ipko, který už to trošku jako vlastně nakouslo, tu jejich novou nějakou podobu, ale tady to jako už mělo opravdu tak, jak to je, jo, teďka, prostě tam začali tady tu svoji éru a jo, takže asi v tomhle tom to je zajímavý, třeba tady ta hrávka, si myslím. OK. Fajn. Dobře, takže to už jsme se dostali pak, po tomhle tom už pak máme konečně About Us, Without Us. Jo. Tam ještě teda byl, jako 2017 byl ten Final Flag, že jo, který pak v tom taky trošku dělal bordel. V tomu se pak chci dostat. No. Teď jedeme teda přímo Exorcisfobii, ale jasně, Final Flag teda přišel ve období mezi splitkem z Katastrofy a ze Something is Wrong debutem. Ne, ten právě byl jako tady to splitko z Kára z Katastrofy,
Final Flag první a pak bylo About Us Without Us, no. Tak, ještě jsem tomu řekl debut, takže debut to vůbec nebyl. Hele, od tady té doby, od toho prvního Final Flagu, jako děláme release každý rok, jako dá se říct, což je něco, co si celkem jako považuju. Je to super, já jsem možná trošku obsesivně, jako, ale to, no, je to fajn, jako mám z toho radost. Já jsem na to koukal, jo, že vlastně od té doby, co jste se jako navrátili tou deskou About Us Without Us, tak pak jedete jako kretén. A je to skvělý. Já upřímně za sebe, ale to je můj názor debilní, myslím si, že je jako ojedinělý, jo, ale když kapela vydává full alba, třeba každý rok, tak já nevím proč, ale jakoby, já se rád na desku těším od svých oblíbený kapely. A nevadíme se na ní počkat 4-5 let, jako nevadíme to, prostě beru to tak. A jakmile ta kapela to začne vydávat jako každý rok, tak já prostě to nějak jako nestíhám, já prostě potřebuji si s tou deskou chvíli jako žít, prostě poslouchat si, vole, jako, že to tak jako fakt mám, když se mi něco líbí, tak to poslouchám, vole, ždím mu to, tu muziku jako do všech možných koutů, vole, vyždímat všechno z toho, co jako mě dělá dobře. A pak jako jsem v pohodě s tím, jo, ale většinou na to rok třeba nestačí. Já tomu rozumím, jako, ale hele, to zase, pro mě to skládání nebo tak je obrovská, nevím, terapie, nebo jako, víš, určitá nutnost. Jo. A teď jako, když to máš tak, že to jede, tak to tak jako valíš, no. Mně zase přijde třeba dělat obrok desku, jako je fajn. To určitě, přesně. Jo, ale prostě nevím, nevíš nikdy, jak to jako bude nebo tak, ale prostě dokud to jde, tak a teď, jak máme tu sestavu a všechno, jsme tomu poměrně jako oddaný, tak mně přijde jako i škoda to prostě tak ale jako já si, nepodojit. To určitě, já jsem to, víš, to, co jsem řekl, tak to je prostě taková jako blbost. Když seš kapela a o něco ti jde, jako chceš s tou kapelou něco dokázat, tak kurva, Iron Maiden vydávali taky desku každý rok. Dřív to bylo normální, že? Je to, prostě pokud to bereš tak, že by se s tím třeba chtěli uživit, anebo prostě být fakt úspěšnej, nemusíš se tím živit, ale být fakt úspěšnej, tak vole bys měl vydávat asi desku každý rok, že jo? Protože jako idiotu, jako jsem já, který ti řeknu takovouhle píčovinu, co jsem si zrovna řekl, tak je vole fakt málo. Ale je pravda, že ty bys měl jako fakt vydávat každý rok něco. Ale to, jak to děláte vy, tak to mi je sympatický, dokonce i mě, že jakoby stíhám zaznamenávat všechno a přichází to ke mně jakoby ve správných intervalech pro mě, pro můj mozeček, jako ty vole. Nemyslím si, že jako nutný prostě, aby to takhle bylo, tak ať to máme my, nebo ať už jako o tom mluvíš ty, jo, ale tak prostě někdo udělá album a je to třeba, má to boom, že jo, a teď je to jako kopne někam jak blázen a můžeš to jako dojít, můžeš jezdit a tak, ale tohle to prostě je věc, která nám se jako neděje, no, jako když se podívám zpátky na celou tu historii té kapely, jo, nebo prostě celého toho, jak dělám hudbu, nebo jak jsem toho součástí, tak prostě je to po nějaký postupní cestě. My jsme jako neudělali nikdy nic, co by bylo nějaká jako mrda, že jo, přelomová. Ty jsi chtěl o nějakým postupním stoupání. Takže prostě já nevidím důvod, proč my, a myslím si, že to dává mi to smysl jako k nám, jo, že určitě. Takže vlastně proč to jako nedělat, že jo? Že víš, že já nevím, kdybychom teďka vydali album a bylo to, já nevím, to prostě major labely, vole, by se o tebe prali a jezdil bys turné jako s velkýma kapelama a takhle, no tak bys asi jako samozřejmě asi trošku polevil a jezdil, ale jako to se nám neděje, no, musíme si to vždycky, já vám to pořád vydupat všechno a makat strašně, si na tom. Strašně přeju a myslím si, já fakt doufám, že nějakou deskou prorazíte, myslíš si, že ten Spiritual Exodus třeba by nemohla být ta deska? Já si, zatím to tak jako nevypadá, no. Nepřijde mi to jako, no, tak úplně říkám prostě, není to tak, že by se jako u nás jako prali major labely a posíláte třeba někam ten materiál? Jo, určitě, ale teď teda se přiznám, že jsem vzhledem k tomu svýmu složitějšímu období to trošku jako polevil v té práci, co se týče managementu, což bylo vlastně blbě, se to sešlo po tom vydání alba, ale jako udělala se nějaká práce, aby to šlo ven a tak, ale si myslím, že se to udí jako díl trošku, jak se to vlastně povedlo dostat k lidem, protože zase myslím si, že to nejdůležitější je, jak na to lidi reagují naživo a tak, jaký to má ohlas. A to si myslím, že je dobrý, jo? Že zatím koncerty, co jsme hráli od té doby, tak jsou super a lidi na to reagují dobře, takže to je asi to něco, co to jako prověří. Ale víš, hele, ty to víš moc dobře, jo? Nebo vy ze Snětí
valíte jako skvěle, což vám strašně moc přeju, je to zasloužení jako hovado. Jo, ale prostě mi to v tom našem ranku, jo, nebo takhle, není úplně jako, není od sebe prostě rvačka, no, ta konkurence je velká a není úplně jednoduchý pak prorazit prostě nějaký zase nějakou úroveň, jo, dostaneš to na nějakou úroveň a zase pak to prorazit tak, abys hrál nějaký větší festivaly, prostě venku třeba tak, což je to asi, o co bychom se teďka jako logicky měli snažit a snažíme, tak jako není úplně jednoduchý, ale jo, jsou tam nějaký vlaštovky, už jako loni byly, ale to snad taky budou, takže nevím, snažíme se takhle dělat a uvidíme, kam to povede. No. Můj pohled na to, co vyhrajete, to, co vyhrajete, tak si myslím, že není úplně masový, jako, že to není úplně, víš, jako, že možná proto to tam ještě nepřišlo, jak jsi mluvil třeba o Sněti, nebo tohle, to platí to i v grindcorovějších věcích, platí to podle mě v každém žánru, že prostě, když se vezmeš jakýkoliv žánr, tak tam je nějaká část toho žánru, která prostě jakoby víc letí, jo, třeba, že u toho trashe to může být třeba, když řeknu nějaký pizza trash, nebo jakoby něco takového, jako jsme se zmiňovali o nějakých těch gamma bomb a těch, tak to prostě platí na lidi víc, když to samozřejmě zahraješ trošku se svým ksichtem a tak. A prostě to, co hrajete vy, tak je to takový prostě vážný, je to, když to srovnám třeba na pořádání koncertu, co děláme v Praze, tak děláme pro jednu moji oblíbenou bookingovku, Killtown Bookings, jo. A teď, ve 2 měsících uděláme koncert pro Galvanizer a Morbific, což jsou 2 finské kapely, hrajou death metal a takový grindovej, ty vole, a je to prostě, má to tak na branku jako čurák, je to prostě super, je to skvělý, miluju to. 7/12. Druhý měsíc děláme Execration a Ghastly, což je prostě takový jako big brain death metal, je to prostě složitý, ty lidi jsou prostě muzikanti jako čurák, vole, je to zase taky ambiciozní, je to prostě, vole, všechno to má, vole, tak, jak má být. Je to reálně kapela, která je prostě jakoby lepší než ty Galvanizer a Morbific, ale přijde tam na to 20 lidí, protože prostě v Čechách na to není audience a myslím si, že ani ve světě tolik ne, jako třeba na ty Morbific konkrétně, který jako zažili ten boom podobný třeba jako my. Tím, to jsem chtěl tak jakoby říct k tomu, proč to třeba tak jako nemáte, jako no. Jo, já s tím souhlasím, jako, že nejsme až tak posluchačsky atraktivní, jo, řekněme, nebo netrefujeme nějakou zrovna to, co jede, nebo tak jako, já nevím, mě přijde být autentický hlavně, jo, ale jako souhlasím s tím asi, no, že prostě ne. Protože za mě, ta naše hudba není až tak prostě. Za mě děláte všechno správně, a když se dostáváme k About Us, Without Us, tak od první desky tam vlastně máme posun takovej, jak zvukově, tak skladebně to vypadá, že se chystáte prorazit do světa, tady na té desce je to úplně jasný. Máte tam i baladu, Time Does Not Heal, a nebo rádiovku pro mě, co jsem si z toho vybral, která mě fakt jako vzala, Gypsy Rock'n'Roller. Rock'n'Roller. Jo, se debilně říká. A to je skvělý, ten text mě baví. Je to skvělý song a vlastně ta deska teda má tyhle ty atributy, papírově by to mělo mít všechno, co by jakoby deska, co má prorazit, by měla mít za mě. No, taky se to jako mělo udělat líp zvukově a měla se tomu jako věnovat větší péče, ale jo, já myslím, že to je naše taková, v té diskografii, myslím si, že i do budoucna asi bude taková třeba jako nejlíbivější, řekněme, jo, nebo i vlastně, nevím, i textově, že to je dost vlastně o nějakým, nevím, o nějaký životní cestě, o nějakých vztahových věcech a tak, což jako vypovídalo taky o tom období tenkrát, že jsem si to potřeboval nějak vyřešit tady ty věci skrze toho a jako souhlasím, no, já si myslím, že tam jsou, jako toto album má hitový potenciál a tak, ale říkám, no, zase to jako mělo se to udělat líp trošku. No. Zvukově to není takový jako na Digitotality. No, ani jako nejenom zvukově, ale měla se věnovat větší péči vlastně tomu provedení jako hráčskému. Hráčskému myslíš? Tak, no. Jako, co přesně myslíš? Jako, že to není dobře nahraný, nebo že to není třeba skladebně? Že to není od nás, jako, že se to dalo líp pohlídat, prostě nahrát to líp hudebně, jako muzikantsky a tak. No. Nahráváte naživo, nebo nahráváte po stopách? Nahráváme po stopách. Teď jsme vlastně, když se zase trošku pojedu, teď jsme poprvé vlastně předtím Spiritual Exodus šli natočit demo do studia, kde jsme vlastně hráli všichni
zároveň. To je super. A pak se dospívali zpěvy a dodělali sola. Takže to byla jako velice zajímavá zkušenost, no, že mít to fakt tak jako zmáklý, aby byl schopný to jít takhle jako nahrát do studia, je super, no. Je to vlastně mnohem víc zase takový jako zase autentický v tom, jo, v tom, jak to ta kapela pak vlastně jako prezentuje naživo a všechno. Totálně. Má to jako zase jinou energii, no. Já se zase vrátím k Blood Incantation, protože to je kapela, co se týče nějakého moderního death metalu, ale tak jakoby asi to přesahuje i do jiných stylů. Kapela, která je fakt zajímavá. A zajímavá je tím třeba, že před tím, než jdou nahrát velkou desku, nahrávají živě. A pokud mám informace správně, tak pak chodí zkoušet pětkrát třeba za týden, nebo dokonce sedmkrát za týden předtím, než jdou do studia. Mm. Jo, že to berou jakoby takhle vážně. To je jakoby totální oddanost. Jako, jo, že jako fakt je za tohle z toho hrozně respektu. Já bych si na to asi netroufnul, my ze Snětí jsme to nedali takhle, ale určitě my si třeba pohráváme s tím, nebo už jsme vlastně teď split, co vyšel poslední, tak aspoň bicí a basa vlastně a kytary vlastně byly nahrány, minimálně ty bicí byly určitě nahrány na jeden take a kytary k tomu se pak možná dodělávaly, ale už ne na stopy, pokud vím. A vlastně to podle mě základ ten, že ty bicí musí být nahrané na jeden take, což většinou tak bývá, ale když jsme nahrávali náš debut, tak tam jsme to úplně takhle nezvládli, jo, a museli se to lepit a pak to nějaký songy třeba ztratili v nějakých místech drive, mm-hmm, a v nějakých, protože jsme tam začali dělat podle kliku, což jsme nikdy předtím nedělali a vlastně to změnilo i, jak říkám, ráz a někdy i vyznění celých riffů, jo, takže když jsou ty bicí nahrané najednou, tak si myslím, že to je prostě jakoby nejlepší cesta, jak nahrát jako desku. No. Bicí jsou to, nad čem to celý stavíš, jo? Ty potřebuješ mít to a potřebuješ přesně, aby byly takhle draví a aby měli ten přesně drive, aby byly třeba najednou nahraný jako naprosto optimálně, no. Ale jako hele, prostě ty výdobytky technologií a tak, že jsou skvělí a tak se toho využívá, no. Tak jako, že ne nahráváme na pás, jako takže. Jo. Ne, jako že nenahráváme no, na pás, jasně, takže, jasně. Takže pak si v tom střihneš, jo. A my teda jako vůbec za poslední dobu chodíme Kotino, že jo, hlavně nahrávat, což je obrovský mistr svýho řemesla, a ten jako vůbec, že jo, ten to umí tam, jako ten to tam seká jak Baťa cvičky, takže. K tomu jsem se chtěl dostat. Vlastně my jsme už probrali to, že na první desce, tak to jste byli v tom Smaragdu, že jo? Mm-hmm. Smaragd a tady About Us Without Us byl Pulton. Mhm, stejně vlastně to bylo to studio naše úplně vlastně první, kde jsme nahrávali tu Decent Size, jo? To je tam vlastně u nás kousek u Hronova, velkým Poříčí, Pípa, super taky chlapík jako no, a tam jsme se vlastně vraceli, tam jsme nahrávali vlastně první Final Flag. A tam jsme taky jako několikrát tohle studio navštívili. No a vlastně potom zase naše první zkušenost s Otinem byla při tom splitku z Lahar, tam jsme vlastně byli poprvé. Jo, jo, jo. Aha, OK. No, a pak jsme se jako na základě těch všech dosavadních zkušeností jsme prostě jasně vyhodnotili, že ta spolupráce s Otinem byla jako nejlepší, co nás jako zatím potkala, a takže jsme se k němu navrátili. Tam vypadá, že jsou spokojeni úplně všichni? Jo. Že všichni si to pochvalují mega. Hele, Otin je úžasný člověk jako jednak a opravdu chlapčího řemesla, hlavně nějaký člověk, který to dělá srdcem. Mm. No, že prostě jednak si myslím, že těžko budeš hledat lepší poměr kvality a ceny, jo. To je jedna věc, že on opravdu je v tomhle tom za mě až trošku jako blázen. Jo, že by mohl samozřejmě si říkat mnohem víc, ale to jenom potrhuje to jeho srdcařství, jo. A je to opravdu strašně, strašně šikovný chlapík, tak jako takový jak to říct, nenápadný genius, lidový genius, jo, že tou svojí náturou je opravdu takový strašně pohodovej týpek, s kterým se skvěle jako pracuje, a zároveň dokáže vždycky vkusně někde tě jako v něčem jako dobře nakopnout, jo, ale zároveň nějak jako nenuceně a opravdu jako s nimi je skvělá spolupráce. Mně přijde, že vlastně všechny kapely, které jsou na scéně nějakým způsobem etablovaný, tak chodí buď do Davosu, anebo do Hellsoundu. Tak no. Já jsem v Hellsoundu nahrával splitko z Lahar, Morgimel,
A v Davosu jsem nikdy nebyl. A byl tam Kuba od nás, který tam vlastně, který má kapelu ještě Mordloch. Ty jsi to taky pochvalovali, no. Asi Brutal Disease tam, myslím, nahrávají. Jo, ale to je jako strašných kapel, že on tam má pořád plno otin, no. Hmm. A já to mám zase trošku obráceně, že vlastně jako Honzu Kapáka znám a hrozně jako uznávám, ale my jsme jako nikdy neměli možnost nahrávat Hellsoundu a to, ale myslím si, že to je dost asi porovnatelný pro mě, jako s Davosem, co se týče té energie a nějaký té, já nevím, péče a toho srdcařství a toho nějakého vhledu do té scény, tak si myslím, že to mají kuci jako podobně asi nějak hozený. V Hellsoundu, co se mi jako mega líbilo, bylo to, že vole měl místnost s postelem a vlastně otevřeš dveře ze studia, vole, a tam to je, jako jo, že prostě ty vole, to bylo geniální. A když otevřeš dveře, vole, od baráku, tak už tam máš, vole, kopečky, protože on je vlastně po Šumavě, jo, takže nádhera, šel jsem se projít, bylo to krásný. To samý jako skvělý ten Davos, jo, starý prostě byl, to byla taková pelunka, jo, takhle jakoby zahrádka venku, jo, tak jako strašně super, se tam dělalo, mělo tam skvělou atmosféru, jako velice dobře se tam i popíjelo a tak. A my jsme vlastně chrnili jednou tam, jednou někde poblíž, jo, a tak, ale ono se to přestěhovalo, měli jsme tu čest s Infinite of Lunacy, že jsme vlastně nahrávali v nových prostorách Davosu, jako úplně první kapel, co tam o tým měl. A tam je teda taky jako úžasný zázemí a to. To je taky důležitý, no, si to tam užít po téhle stránce do studio. Já mám ještě hodně dál, my jsme nahrávali teda u Andersa v Dotsmort studiu a teď jedno ze splitek jsme nahrávali u Amáka, Golden Hive. Hele, to by mě nějaký strašně zajímavý, jako, no, Amák mi přijde jako hrozně. To je skvělý, to si sem budu zvát na podcast. To je skvělý, to se těším, to se podívám. Strašně zajímavý a super člověk. Jo, já věřím, jako neznám ho osobně, nějakým kontaktu jsme byli, já jsem ho oslovoval skrze. Že jsme plánovali dělat před koronou a tohle předtím všim, jako jsme plánovali dělat třetí album Final Flagu a tedy, ale nějak z toho sešlo, ale jako zajímalo by mě, zajímalo by mě spolupráce s Amákem. Jako nahrávají tam vlastně, mně se na tom líbí, na tom, co dělá Amák, že to není, nechci křivdit, ani to nemyslím nějak zle, jako Hellsound nebo Davos, tam mi přijde, že to je jakoby na tu tvrdou muziku nebo na nějaký extrémní žánr, dejme tomu, a třeba to tak nemusí být, nevím, ale vlastně u Amáka tak tam chodí třeba Vole, že jo, chodí tam Acid Road, takže Stoner, ale pak tam chodí prostě Killing Joke a jakoby vlastně úplně totálně nemetalový věci, ani nerokový, jo, že prostě synťáčky a tak, jo. Ale mně přesně přijde, že on to jako dokáže udělat, no, že si jako přivez nějaký skvělý zkušenosti z Ameriky a tohle to, tak je to na tom hodně znát, no. A i na tom prostoru vlastně, ten prostor je takový, že to zmínil vlastně, že si přivez zkušenosti z Ameriky, tak to si vlastně říkám, že možná proto ten prostor vypadá tak, jak vypadá, protože to je ta nahrávací místnost, jako kdyby si přišel k někomu do pokoje, jo. Samozřejmě tam, kde on už má ten pultík a tohle, tak tam má jenom gauč, tam seš s ním v té kukani, ale když chceš, tak můžeš trávit ten čas v té velké místnosti, která prostě je natolik velká, aby ses tam netlačil s někým, měl si svůj prostor, kolik potřebuješ. Gauč, prostě koberečky, vole, tohle, a vypadá to prostě mega útulně. Dal by si tam kávu, vole, prostě a pokecal, vole, jako fakt dobrý. Jediná nevýhoda trošku s parkováním, ale to tady nebudu říkat, abych jako neto, ale on je tak dobrý a tak jako profesionální, že tohle je jako úplně maličkost, kterou jsem ochotný obětovat. Jo? A třeba tady se dobře ukázalo, že když jdeš do levnějšího studia, tak to neznamená, že ušetříš, protože se vším respektem k Andersovi prostě on nemá ty zkušenosti, co má Amák, a ačkoliv Amák stojí o dost víc, tak Amák nepotřebuje tolik času a záleží samozřejmě, jak ty rychle hraješ, nebo jak to zvládneš udělat, ale co se týče jeho práce, tohle nevuchčíš, no. Mně ještě jako napadá, teďka vlastně my jsme měli zkušenost s Danem Firmlem, kde jsme hrávali druhý album Final Flag, a jako byla to velice, velice zajímavá, obohacující zkušenost, jako Dan je obrovský profíka. A zase jeho jako určitý nároky jsou jako větší a přísnější, což
jo, pro nás zase bylo něco jako novýho a velice obohacujícího. To má i Honza Kapák, jako, že má na tebe nároky, což mě osobně nevyhovovalo. Mně to teda nevadí, jako, mě to docela vlastně dobře hecuje, já rád vlastně dělám trošku pod tlakem. Jo. Takže to byla jako super zkušenost určitě. Na druhou stranu, nevím, jestli třeba pro Exorcistvo by to bylo úplně vhodný, protože Dan je jako úžasný, jako respekt a obdiv a tak, ale přece jenom jako to jeho vidění hudby možná jako modernější asi možná než to naše, když nevím, jo, třeba ten nějaký dojem, myslím si, že jako spolupráce s ním byla jako velice zajímavá, super, jako a Barn je opravdu špičkový, jako naprosto špičkový studio, jako který na druhou stranu, má. Na druhou stranu vaše pojetí trashe není taky úplně jako oldschoolový. Je to v něčem jako vlastně modernější, jo, že a to až jsem sám překvapený, tak mě to jakoby nesere, protože já jsem jako hodně omezený, co se týče tohohle z toho, ale u vás to vidím, je to umíte všechno udělat jakoby hodně, teď nevím, neumím najít to slovo, ale tak, aby mě to neseralo, což znamená asi umíte to prostě dobře tam dát do těch skladeb, že to je prostě posluchatelný, ne posluchatelný, ale tak jakože já si to fakt užiju, i když i jako člověk, který prostě má rád, vole, Destruction z 80, vole, jako nejlepší kapelu trashovou. To mě hrozně těší, Máro, že to říkáš. No, já si myslím, že to tak je, že nejsme úplně jako old school, čistě, nebo jo, že tam jsou ty průměty, jako já nevím, tak je to, člověk se snaží být autentický, jo, tak děláš to teďka, nebo jo, a tak, ale já ti rozumím, protože já jsem taky dost vlastně omezený v tom, nebo ačkoliv mě zajímá široký spektrum jako hudby, tak zase prostě jsou nějaký věci, do kterých prostě nejdu, jo, že nevím, jako metalcore třeba obecně, samozřejmě nějaký vhledy tam mám a něco mě baví, nebo tak, ale není to něco, co jako obecně vyhledávám a obecně ta energie tady toho směru mě není úplně blízká, jo, takže mám nějaký ty hranice, jako v kterých to vlastně chci držet, jo, nebo v kterých to přirozeně držím. Ale jo, no, jako to mě těší, protože asi takhle já bych to vlastně chtěl, aby to tak jako bylo. aby to nebyl vyložený jenom old school, ale zároveň to vycházelo z nějaký jako tradice. Ono tam to ale občas, aby to mělo něco i novýho, nebo aby to bylo něco autentického. No právě. Něco novýho ty tam občas jako použiješ, jedná se hlavně o nějaký vokál, ačkoliv riffově, to taky občas může být jako třeba až jakoby hodně měkký, když to řeknu, ale jakoby tak jako dobře udělaný a je to třeba jenom na chvilku, ale ne tak, že by tě to vyrušilo tím způsobem, že by si řekl, co to je do píči, vole, nebo jako co, proč, a řekneš si, ty vole, jako hustý, že to tam jako vůbec takhle zakomponoval a pak se od toho jde dál, vole, a už to tam třeba jako pak dál není, jako že se nepřevažuješ pak do té roviny něčeho jako jak to říct, ty vole, něco, co by se mohlo třeba zdát, že by mohlo být moc líbivý, jako když to tak řeknu, nebo tak. Hele, mě obecně hrozně baví, když děláš plnotuční album, tak prostě tak, aby ty songy byly zajímavý, aby nebyly stejný. Jako mě nevadí rozhodně poslouchat něco, co zní stejně a je to prostě náser, intenzivní věc, jo. Mm-hmm. Řeknu, já nevím, prostě Rain and Blood style, jo, nebo prostě, jo, že si to jede a je to prostě tak, jo, nebo prostě jako já nevím, třeba Razer jako poslední, že jo, to je prostě furt tupa tupa, jako by stejně každý song, jo, a je to super prostě, to vejpla, jako dobrý, jo, ale tak jak mě baví dělat hudbu, tak chci udělat to album jako zajímavý, aby vyprávilo nějaký příběh a aby ty songy byly barvitý, víš, protože to je jako výsledku třeba to, co by bavilo, no snažím se udělat to, co by bavilo poslouchat mě, no, jasně, víš, takže takhle, no, hele, mě teď, jak se jako mluvil, tak mě jenom napadlo, někdo se mě na to ptal, jo, musím napsat něco, musím pro Metalopolis nějaký jako vejcuc za minulý rok, jakože Alba, co mě bavili a tak, díky moc. Děkujeme. A já vlastně jsem si jako uvědomil, že jsem toho letos moc novýho neslyšel. Víš, že jsem fakt neměl moc letos čas, jako ani vlastně náladu, jo, moc to rozpoložení na to jako poslouchat nový věci a tak. Tak jsem si to trošku doháněl, ale tak jsem si jako i uvědomil, že co jsem jako leto slyšel a tak. A vlastně mě došlo, že třeba nejvíc mě úplně bavilo asi Mutoid Man, což je vlastně projekt, tam je Jeff Maat, že jo, na base, z High on Fire, Colors, bubeník, že jo, z Converge, kytarák, nevím, jak se jmenuje, ale hele, to je tak jako namakaný hudebně, a když jsem to slyšel poprvé, a jako miluji High on Fire a tak, tak jsem si to jako, dal jsem tomu šanci, už jenom z tohohle důvodu, Converge, tak jako respekt, tak prase,
ale nejdřív jsem si to nějak jako, říkám, tyhle, to je jako hudebně, to je mazec, víš, jako neslyšel jsem nic zajímavějšího, letos, víš, jako riffově a tak, hudebně to je strašně zajímavý, ale ze začátku mi tam strašně líbil ten až jako popový vokál prostě, jo. Ale pak jsem si na to zvyk a tak nějak to jako najednou udělá dobrý kontrast a je to jako skvělý, asi nejlepší vlastně album, co jsem letos tak nějak třeba co máš slyšel. Za velikost trička? Cože? Co máš za velikost trička? M-ko asi. M-ko asi, no. Píči, ty vole, my jsme dělali trička. No oni tady hráli, že jo, v Praze někde. Oni podělali důvod, oni důvod. Jsme někde hráli a to. No, jsme dělali sítotisk, vole, 9 barev, nádherný triko, ty vole, nádherný design. Ty děláš vlastně merči jako pro High on Fire nějaký, ne, sdělali? High on Fire jsme taky dělali, no, ale my to máme ze sabotáží, sabotáž printing, což je vlastně Aleš Meduna, kterýho si sem taky budu zvát. To je bubeník z Gospel of the Future, Repellent SS a ty vole, Skip Life. Mm-hmm. A právě jezdí s kapelama, jako řidič, jako je Boris, High on Fire, Sleep a Ulver, vole, jako, že jo, že to vám, tak, takže přes něj mám občas takovýhle jako zajímavý kšefty. A takže jsem ti chtěl dát jedno tričko, ale to je Elko, no, takže to bys měl, vole, jako... Ale tak jako, hele, občas jsem Elkovej, občas jsem Mkovej. Škoda, že jsem to nevěděl, mohl jsem ti to přinést. No, dobrý, tak ty, vole, na další koncert, nebo až někde uvidíme. To bude jako super. Fakt, skvělý. Hele, fajn, tak jo, ty vole, takže to jsme se, kde jsme skončili? To jsme... About Us, Without Us, pak jsme se takhle tady zakecali o studiích. O studiích jsme se zakecali, jasně. Tam jsem se chtěl dostat tak jako tak, protože na Digitotality mezi About Us, Without Us a Digitotality nebylo nic. No, druhý Final Flag, no, ale druhý Final Flag. Obě, ne, no. Mm-hmm. Ještě jsem chtěl zmínit, že About Us, Without Us a Digitotality vycházely na Support Underground, který zanikl, je to tak? Je to tak, no. Jak se to stalo vlastně, nebo? Hele, tohle téma prostě koník, obrovský respekt, jako ten člověk udělal strašný práce jako pro scénu, vůbec jako trashovou československou, jo, a on do toho vlítnul a fakt prostě udělal strašný kus práce, co se týče nějakého sjednocení té scény a vlastně dání příležitosti spoustě jako kapelám se vlastně ukázat a tak. A vlastně udělal katastrofy, že? Nebo katastrofy to udělali v rámci koníka. A obrovský respekt, jo. A tam vlastně nastal průser s koronou, že? Kdy vlastně koník má nějaký svůj biznis, nějaký svoje podnikání, který vlastně ta koronakrize absolutně jako zasáhla a on najednou musel začít řešit naprosto jiný věci. Jiný věci, jo, a v tomhle tom ho to jako totálně sundalo. Takže tohle to jako zničilo vlastně Support Underground a byly tam pak nějaký věci jako nepříjemný trošku, že se jako, že ho pořád měl nějaký ediční plán a tak a nedařilo se jako ty věci naplňovat a tak, ale prostě tak jak já znám ten příběh a všechno, tak prostě koník udělal maximum a je to obrovská škoda, no, že vlastně tu on to dělal jako svůj koníček a jako máš málo takových lidí, kteří jsou vlastně jako mecenášové, prostě jo, tohle, to je prostě rank, kde nikdo nevydělává, že to každý dělá srdcem. No jasně. A ten koník pro to udělal obrovský kus práce. No a je škoda, že to prostě zaniklo, jo, že vlastně ta práce tak trošku jako přišla vniveč, ale bohužel se tak stalo, no. Třeba se vrátí nějak, no. Bylo by to super, vyšlo tam si myslím pod ním za pár let prostě skvělý věci. A jo, já bych si to přál, ale myslím si, že on asi má jiný priority teďka prostě, což absolutně chápu, jo, že v rámci řešení nějakého svého jako životního biznesu a tak. Takže tohle se to prostě muselo jít stranou. No. To je důvod, proč to zaniklo. Ale ten člověk si zaslouží absolutní respekt, protože tu práci, kterou udělal, jako to je čistý srdcařství. Prostě. Totálně. Já vím, já ho osobně neznám a akorát vím, že prostě spoustu mých kamarádů o něm mluví úplně jenom v tom nejlepším, jaký je to srdcař, tohle, co tamhle. Takže ode mě taky respekt a rád bych pronesl první trapný vtip tohoto večera a doufám, že koník přijede na bílém koni jednou a začne label zase. Třeba by to musel být Martin asi, vole, on to je Petr. Tak co bude, co? Cože? Že by to musel být Martin, ale on to je Petr. Ok. Oplácím trapným vtipem. začínáme. Jo. Dobře, hele, Digitotality. Myslím si, sám za sebe, jakože About Us, Without Us, super, Digitotality byla deska, která mě osobně vystřelila totálně. A
říkal jsem si, tohle to jakoby jste vy, tohle jste opravdu vy, to je super úplně, jo. Že mi to přijde jako vylepšená About Us Without Us a už jste tady měli i novou rytmickou sexy, Aleš Kostka, Tomáš Kejkrt. Byla to pro vás nějaká zásadnější deska? Začali po vás lidi jako třeba, jako říkám, pro mě jste si touhle deskou získali, od té doby jsem jako fanoušek prostě. Absolutně no, jako to dost dobře může být třeba nejlepší deska, kterou jsme kdy udělali, což já doufám, že... Není. Že jako... Za mě ne. Že překonáme. Spiritual jako, Exodus. Ale víš, jako tam si všechno dost jako sedlo i tak, že... Taky dělali jsme to u Otina, jo, prostě... Nestálo to vlastně celý, kdo ví kolik, ale všechno se to tak nějak jako sedlo a myslím si, že to je prostě dobrá výpověď té doby. Mm-hmm. Víš, že v tomhle to dost dobře může fungovat. Velice dlouho. Víš, že fakt jako v tom 2020 všechny ty věci, které se děly, tak to vlastně je dobrý soundtrack k tomu všemu, si myslím. Mm-hmm. A věci se tam jako, si myslím, povedly dobře zachytit, že to... Nevím, myslím si, že to není špatná deska, že to je fajn. Je to výborná deska. Rozhodně pro nás něco jako to, no, nová éra, jako kde, který se to jako děje. Super, takže se mi to nezdálo, skvělý. Ještě, omlouvám se, ale ještě jednou, protože se chci bavit taky o obalech těch alb. About Us Without Us má zajímavý obal. Co to je? To jsou roztržené džíny tvoje, když jsi šel z hospody, nebo... Hele, to je, já jsem hrozně rád, že se to povedlo tohle s tou udělat. Takhle, bohužel takhle na obalu to působí jako nějaký roztržený džíny z hospody, ale ne, to je práce vlastně mýho, co on to je, můj prastrýc, Josef Bauer, který je jako úžasný umělec náš jako takhle v rodině, člověk, který byl v Kanadě, za komara působil a tak, dlouho učil, v Hradci jako na univerzitě, ilustroval vlastně anatomický učebnice, tady ty věci, jo, to byla vlastně jeho práce, nějaká výuka a ilustrace anatomických jako učebnic a tak. A tohle z toho, co vlastně obsahuje ten obal, jsou jeho taková seberealizace jeho práce, jo, že on dělal tady ty právě plátna, kdy tam jsou i potrhané věci a tak, a je to nějaký jeho cítění niterního světa, trošku jako nějaký asi kolize mikro a makrokosmu, jo, prostě to je něco, co jsem já vídal vlastně od malička, že jsme měli jeho kresby prostě doma, nebo kresby, no, jako ofocení věc, obrazy prostě doma, mm-hmm, tak. Mm-hmm. A od malička jsem prostě, byli jsme na pár jeho výstavách, že jo, jakoby, prostě to z rodiny, no, a mě to jako vždycky hodně zasahovalo, ta jeho tvorba, a tak se prostě povedlo, že jsme se domluvili, že to vlastně použijeme v rámci tohohle alba. Jako mám z toho velkou radost, ale zároveň si uvědomuji, že tohle to jako slyšel, ne, jsem to, slyšel jako xkrát, že tyma, to je jako někde se roztrh vlek, ale jasně, jo, to, že takhle to působí, což mě, ne, to není jako tak jako působí, tak to tak je, ale je zatím hodně moc, no. Je to ofocení, obrovský prostě plátno, velký práce, a jako kumštíř z rodiny jako velký, který si strašně moc vážím, a povedlo se tohle to vlastně udělat. Takže to bylo tohle to. No a abych asi z toho rovnou šel dál, že? Tak pak vlastně Digitotality je Martin Chmelíček, jo, který dělá třeba mimo jiný grafiku pro Obscene a tak. A to je vlastně naše první spolupráce s ním, Digitotality, a myslím si, že se to povedlo jako na výbornou, protože já jako obecně mám, když to teda vemu, odsaď dělal, protože do té doby dělal naši grafiku jako Jenda, Honzik, že jako basák náš, takže ten se o to jako vždycky postaral, někdy jsme jako konfrontovali nějaký svoje představy o tom, co by tam mělo být, a on to vždycky dokázal jako zmotnit. A od té doby, co on vlastně není v kapele, 2018 nebo tak, tak je tam ten Pepa Bavor prostě, o kterém jsme se teďka bavili, a pak od Digitotality je to právě ten Martias. A já mám jako představu většinou vždycky dost konkrétní, jako že bych to ani nechtěl, teda když si to jako zadal, tak by mě to možná trošku jako sralo, že ti někdo zadává takhle jako konkrétní představu. Mm-hmm. A nechtěl bych se s tím úplně popasovávat, jo. To jsem slyšel, že jsi měl u Spiritual, taky no, Spiritual je, Exodus, což je vlastně, k tomu se pak dostaneme, povídej, promiň. Pojde. A
A ten Martěs to udělal jako skvěle. Jo, že za mě to hrozně dobře potrhuje atmosféru toho alba. A jinak to vypadá to i dobře na tričkách a všechno, jako, jako skvěle to udělal, no. S tím moc spokojený. Pak vlastně i to další ípko, Friend of Luness, dělal taky Marťas. Dělal nám ještě na ten živák ze sedmičky, co jsme měli. A pak vlastně tam je ta spolupráce s Paulem v rámci toho splitka z Heresy a toho nový alba. To splitko dělal taky on. Aha, já jsem si říkal, no. Hele, já ještě ohledně About Us Without Us z toho přebalu, jo. Pro mě, já jsem pro mě samozřejmě hloupej vtip, který napadne asi každýho, ale mně se ten obal hrozně líbí, protože je to něco jinýho. Samozřejmě ono to už začalo v 80. letech. To byla i ta snaha, jako udělat to trošku jinak. V 80. letech, že trashový alba měly ty křiklavý, debilní prostě... Ne, všechny byly debilní. My jsme tím byli trošku unavený, sorry, Máro, že to skáču, jako vím, co, jo, my jsme tím byli trošku unavený, jako to prostě zase mít stejně. Strašně unavený jsem to. A obecně to je asi nějaká snaha, která nás provází, prostě se snažit ty věci dělat trošku jinak, než jako v rámci toho žánru jsou, že? Což ve výsledku může přenášet i tu naši nějakou jako neatraktivitu posluchačskou nebo tak, jo, že, ale mě to prostě baví, jo, že hledáš nějakou autentickou cestu, aby to bylo něčím jiný, prostě, jo, je to nějaká, nevím, umělecká si žádost, jako to pořád, ty vole, elitářsky nějak, jako, nebo debilně, ale mě to prostě baví, jo, že ve výsledku to je to, co tě naplňuje a to, jak to chceš mít, tak se snažíš prostě hledat nějakou jinou cestu, než je všechno ostatní. Jo, to, já nevím, já tady to pocituju ve svém životě dost, až jako trošku obsesivně asi, nebejt jako všichni ostatní prostě, jo, no, jasně, a přitom, jasně, jasně. Jako, že, ale... Tak to mám, no. A tak tady to je možnost, kde si to jako můžeš udělat, že jo, prostě, no. Kde to je skvělý, protože, hele, u těch českých kapel, kde já jsem to pak jako vnímal, že už je tady každý album jako omalovánky, dětský, prostě, že jako zase jako si trošku stěžuju, ale ty vole, už jsem si říkal, že to je fakt moc, a když jsem viděl tohle z toho, tak si říkám konečně něco jiného. Digitotality, Friends of Lunacy, se k tomu trošičku vrací, k tomuhle z tomu. Určitě. A nejsem toho fanda, ale žánrově prostě je to tak, prostě tak se to dělá. Každopádně na Spiritual Exodus jste šli prostě za totální legendou, že jo, za Paulem Gerardim. Hele, Paul je pro mě jako absolutní, já hrozně obdivuji se, jak člověk ho má prostě na těch sociálních sítích, já jsem jako jeho fanoušek jako jeho práce. No jasně. Okay, jako letitej. Já nevím, co bylo první, co jsem od něj viděl, dost možná třeba Brutalities, nebo něco, že věci, dělal. Dvě alba jim dělal. No, a to jako bylo skvělý, ale že jo, pak jsem to nějak jako sledoval, ale totálně si mě získal jako Power Trip, že jo, který mě teda hitli, jako to miluju, ty alba, co udělali Power Trip a obecně tu estetiku, kterou jako přinesli, jo, že vlastně neukázali, že to jde právě dělat jako old school pořád a zároveň jako, víš, trošku jinak, ale zároveň fakt s tou jako jsme měli Chris Ulš je bubeník jejich, tak jsme ho měli na Tones of Decay festivalu, tak tam hrál v jeden kapel. Tam já vím, že on má jako nějaký hardcore punkový kapel, jeho grindu víc. Jako, že no, tak tady tam se byl death metal, on pak měl ještě Mammoth Grinder, jo, to je a, super, a další je, no. X kapel The Devil's Master, což je vlastně něco jako takového black metalového. To je hodně zajímavý muzikant a jo, tak obecně tady to, že v tom prostě bez dvojšlapky hrát tady to, že ho sebou přináší taky takovou tu estetiku. Sorry, jsem ti do toho zase skočil, asi že ti do toho furt skáču. Ne, v pohodě to, tak jako v pohodě, pojďme si skákat, ale no, nebo tak já jsem asi odbočil, jo, o tom Paulu jsme se bavili. Mm-hmm. No, takže je strašně zajímavý ho jako sledovat, že ho na těch sítích a tak, a těma Power Trip, že jo, to prostě wow, jsem jako se zamiloval. To byl taky poslední dneska? Do obou těch obalů, jo, i ta první je... No, dělal dvě, jo? No. Kolik mají Power Trip? Jenom dvě. Dvě, mají nějaký ípko a možná ještě něco, ale jenom dvě dlouhohrající, jako jo, a ty vole, teďka to tady budu lovit, jak se to jmenuje, Decimation, to první jako album, který je teda za mě lepší než to druhý. A to je taky, že ho sranda, oni když jeli turné tady k tomu albu, tak tady hráli někde Zlahar, že jo, tak. Jako, já jsem o té kapele vůbec nevěděl, já jsem se o tom dozvěděl až postupně, já jsem to třeba těsně předtím, než vydali to druhý album, tak jsem slyšel to první a to.
Jako wow, jo. Fakt hrozně super. No a... Ona ta první deska byla totiž taková víc, tam možná byla víc naholovaná nebo něco, byla víc taková zprasená. Byly obě takový jako zprasený, dobře. Uh-huh. Ale přijde mi lepší, jako baví mě tam ty vály trošku, no. Ale já jsem třeba Power Trip nikdy jako neviděl na život, jo. Vždycky mě to nějak jako uteklo, což mě jako hrozně mrzí. Jo, a to třeba Lahar jako s nima hráli někde jako v té době, když jeli to první album. No a to mě teda jako hrozně moc bavilo obě ty desky a ta práce jako Paula. No a tak jsem jako sledoval vlastně, vidíš i ten jeho život, jo, že to je fakt opravdový člověk, jako který za mě ani už moc jako nepatří do téhle doby. Jako umělec ví, že který, on že je dost někde jako na venkově v Itálii, pěstuje si vlastní jako zeleninu a že on jako bodybuilder spíš, že ve smyslu udělá asi řecko-římský zápas za mladá a prostě tak aha, jako aha. Ten, jak to říct, ne kult těla, ale ne, jako ta estetika, jo, že on to fakt má takový jako renesanční, jak prase, má to, jo, má to. Že i to, ta jak to dělá a všechno a jak žije, jak je to v tom souladu, je to jako fakt zasraně opravdový a i ta komunikace s ním a veškerý jako to, jak se to vlastně rodilo, je pro mě, jako, hrozně si to považuji, že vlastně tenhle člověk nějakým způsobem ho zajímalo jako zrealizovat nějaké moje nápady a všechno, jako moc mě to baví, no, a je skvělej, jako myslím si, že jeden, za mě je rozhodně jeden z, wow, jako z nejlepších umělců tady v tom ranku, jo, nebo zase až tak nesleduju, protože umění mě zajímá, ale ne až tak jako, až tak do detailů, takže prostě za mě tady ten člověk mě strašně zajímá i právě tou svou opravdovostí, jak to jako dělá. Jo, že prostě já, to, co vím, tak on má člověka, který mu to vždycky jako ofotí ty práce, že jo. On má někde tu pracovnu právě tam, jako někde na venkově v Itálii a nevím, jako je to masakra, jako fakt to obdivuju. Obrovský respekt. Známý, co je umělec z Estonska, teď je v Dánsku, jmenuje se Skadvaldur, tak ten teď udělal takovou jako fotku nějakého, že namaloval obraz pro nějakou kapelu a pak se vedle ní se Štětcem vyfotil jako Paolo, jako víš, jako začal ho tam a prostě, vole, prostě, jo, takže ten člověk je kult prostě pro spoustu lidí, jako totální respekt. Dobře, to jsme se dostali o trošku dál a jsem rád, ale že jsme rozebrali tady tyhle věci. Tak, tady jste začali s instrumentálkama. Tady tato lansta se jmenuje Oumuamua. Oumuamua, no. Jako ve výsledku jsme začali s instrumentálkama na Something is Wrong, protože tam je the Cave of Ancients. Jo, je taky vlastně instrumentální věc. Tak to se snažím nějak. Je kratší taková, no, je kratší, ale to je taky instrumentálka. No. Tady jsem si každopádně všimnul toho, tady právě s tímhle songem, ačkoliv jsem třeba zase v nějaký recenzi nebo nějaký koment někde v nějaký recenzi byl, jakože skvělý album, ale tady tato, jako to by tam nemuselo být. Za mě totální bomba. Někoho to nebaví. Já to miluju. To mě těší, jako za mě to je asi nejlepší skladba, co jsem kdy složil. Geniální. A hlavně se mi líbí, že jste tam rozjeli kapely, co mě přišly na mysl, byly Norský virus, Mastodon, otevřený akordy, prostě jsem blízko nějak. Myslím, že hrozně na dobrý adrese. No. Ne, hele, tak pro mě jako ta zásadní kapela někde, která mě vůbec dostala k tomu, že hraju na kytaru, a tak jako byla Metallica asi, že jo. Tak z toho určitě cítí ten Orion a prostě všechny ty věci, jako já jsem to miloval jako puberťák, prostě to je něco, u čeho se dostáváš do vyšších světů, prostě s čím si reflektuješ svoje bytí a čeho si to jako, jo, takže, a ty Mastodon to mají z té Metalliky, že jo, jako ty se tím netají, ty vlastně udělali cover Orion, všechno, že jo, takže, pravda. A což jako zase první Mastodon, prostě třeba, že jo, tam je, já nevím, Elephant Man, nebo tady ty věci, prostě, to je úžasný, to pro mě pokračuje tady v tom,
a je to skvělý, ale teda dostal jsem s těma Virus, jako který jsou moje docela srdcová záležitost. No hele, to mě řekl o nich Stefan Raduta, fotograf docela známý z Ameriky, a já právě mám hrozně rád Mastodon. Kvůli těm otevřeným akordům a kvůli tomu kouzlu, ten Lizzy, všechno tohle z toho, jo? A on je to jinak prostě dělaný, no. Hele, jo, to je skvělý. A ty Virus právě taková moje srdcovka obrovská. A je to třeba, myslím si, že spousta lidí to nedokáže moc jako poslouchat, nebo ono ti to udělá i jako myslím si, že to dokáže udělat i jako špatně člověku, jo? Když třeba poslouchá celý album nebo tak, protože je to fakt tak jako intenzivní a zároveň je to naléhavý a disharmonický. Je, no. A dokáže ti to hodně jako vlastně rozhodit. A já to miluji. A ty právě třeba na tom, myslím, prvním albu, že jo, mají dvě úžasný, jako teda instrumentální si Road. To je asi moje nejoblíbenější věc, jako na cestách. Jeden z nejlepších soundtracků, když projíždíš horama prostě. Když jsi na turné, nebo když jedeš prostě a chceš si něco pustit, tak projíždíš Alpy, projíždíš prostě Pirene, cokoliv, prostě Karpaty, tak tady to je věc, jo. Road, a pak je tam, myslím, ještě Hustler, další takováhle jako to. A to je fakt teda, to mám jako spojení super tady s tím, no to jako vypích super věc. Tady s tou kapelou mě seznámil bubeník vlastně Seaforce, Krov. Na jednom, nevím, jestli to bylo první nebo druhý turné Seaforce. A do té kapely jsem se absolutně jako zamiloval, no. A oni vlastně, nevím, jestli to mají na Metal Archives, nebo někde, tak sami sebe popisou jako něco mezi Talking Heads a Voivod. Ještě dost jako slušný rozptyl a vlastně dost dobře to popisuje tu jejich jako ten jejich záběr, no. Mně se líbí, jak jsi popsal to s těma horama a mluvil se o Virus teda, jo, v té době. A mně se stalo něco podobného. Já jsem si tě chtěl vlastně zeptat na Krkonoše, jako jsi od Trutnova, jo. Já tam jezdím jednou ročně, někdy dvakrát, hlavně v létě. Nejsem ležář, nic takového, prostě tam jezdím chodit. A pamatuju si, když jsem tam jel poprvé po třeba 10 letech, když jsem byl malej, ale pak jsem tam právě jel a poslouchal jsem v autobuse Rameses, nevím, jestli znáš. Tam je bubeník z Electric Wizard a myslím si, že ještě basák z Electric Wizard. A je to taky jako hodně heavy a používají zase jako hodně otevřený nějaký akordy, ty vole, s nějakým důrazem prostě na ty spodní struny občas. Takže taky by se to dalo zařadit do toho ranku s těma Mastodon, Virus. Ačkoliv je to trošku něco jiného, jde to spíš do nějakého sludge a doomu, jo. A já si pamatuju, jak se mi tam takhle otevřeli prostě ten výhled na ty Krkonoše a teď, vole, jela ta skladba jedna z mých nejoblíbenějších, já jsem se málem posral, jako to mám zažraný v paměti, už je třeba 10 let, co se to stalo, a ty, vole, to jsem chtěl zmínit, jakože pošlu ti pak podcast, Rameses, skvělá věc. To mě zajímá, no. To mě ještě, jak se bavíme tady o těch kapelách, ještě než budeme pokračovat v Krkonoších, tak znáš Akerkoke, nebo nevím, jak se to čte? Jak? Akerkoke? Ne. To je jako britská kapela a ty začínal jako brutal death metal, jo, a postupně se dostávali do takový právě tý divno muziky, jo, nebo avantgardní nějaký polohy. Mm-hmm. A to mě teda hrozně moc baví, tam hlavně to album pak právě, když šli hodně za tou avantgardou, který teďka teda asi nevylovím název. Něco in extrema, no jako miluju to. To je jo, pošlu, slibuju. Super. To si myslím, že tě bude bavit, jako no. Super. A to je jako taky skvělý. A ty Krkonoše, no hele, já prostě tam žiju celý život. A já nejsem příliš jako turistický typ, já jsem třeba na Sněžce byl asi jednou nějakým školním výletě. Jo. Ale prostě celý život na ně koukám, no, na ty Krkonoše a žiju v Podkrkonoší. No a je to rozhodně skvělá kulisa, no. Ty bič. To zase, když se vrátím na úplný začátek těch kmenů, že jo, jak byla absolutní deprese, tak to je zvláštní, že jak jsem jako chodil sem běhat, že jo, v té době a takhle, tak jsem si právě říkal, no tak co tady, jako, že jo, co tady podniknem, tak je vemu tam na vysílet, že jo, tam je vidět prostě na celý Krkonoš, jak když kurva, vole, koukáš na, jak je to intro, že jo, Krkonošských pohárek, vole, tak to je přesně tam, jak na to koukáš prostě, jo, a jak kdyby tam ten Peterka, vole, to tam překračoval ty kopečky. No, ale prostě byla totální inverze, že jo. Byl si flek prase a to tam takhle umí být, jako tam to umí být velice jako depresivní, jo. Což jako mě, nevím, taky asi úplně nevadí. Ty vole, ale já bych pod Krkonoší
hrozně rád žil, ty vole, a jakoby... Tak přijet někdy, vole, si to rozmyslíš. Já tam rád jezdím, já zase na druhou stranu hrozně miluju Prahu, jo, ačkoliv nesnáším přilidněný místa, tak našel jsem si dobrý místo v Praze, prostě, kde ty lidi nejsou, a na Hrad rád chodím tam rád v podvečer, kdy prostě tam nikdo není, a prostě vím, kdy si tu Prahu projít, v jaký čas, anebo jít nebo kdy jít na který místa, prostě, když je třeba víkend. Hmm. Praha je nádherné město a já jsem takový patriot, ale prostě... Já mám k Praze trošku takový ambivalentní vztah, jo. Já to město miluju a je tady taková jako velice prostě, já nevím, mystická atmosféra, jo. Totálně. Jo, což mě strašně baví. Na druhou stranu, já jsem prostě kluk z vesnice, no. A jako... Já ten ruch velkoměsta mám rád, ale vždycky jenom na chvíli. Já jsem třeba v Praze strávil nejdýle, já nevím, 2-3 týdny nebo tak. A vždycky říkám, že mi je tady ousko prostě, no. Víš, že kolikrát prostě jedu v tom metru nebo tak a jako... Nejseš na to zvyklý. No a je v tom takový, že na jednu stranu všude jsou lidi, jsi oklopený tím životem, a na druhou stranu je v tom právě to odosobnění, že jo. Jako, a když žiješ v nějakém místě, kde máš blízko k přírodě a kde vidíš na hory a všechno, jo, ačkoliv já se rád prostě, nevím, na houby prostě se synem prostě a všechno, jo, to je úžasný, prostě to jsou nejlepší takový meditační chvíle, jo, nebo je to skvělý. Na druhou stranu nejsem takový ten turistický typ, co by, jo, to moc nejsem. Takže tam se mi někde pere takový ten rock'n'roll velkoměsta a klid tý vesnice, což je dost něco, co mě jako vlastně i osobně dost definuje, že se ve mně pere vlastně tady ten prvek toho nějakého bohemství, rock'n'rollu a nějaký vztah jako k nějaký spirituální stránce něčeho vyššího, jo, to jsou jako dvě věci, které se tak ve mně jako perou a utvářejí mě, takže jako je v tom nějaký určitý konflikt, ale zároveň je to fúze tady těch věcí, takže já s tímhle jako nevím, mě vyhovuje takový ten život na turné v tom, že právě, jo, navštívíš velký města, podíváš se tam. Nic prostě, nevidíš. No. Nic. Nikdy. Nic, jako klub, hotel, nebo ani ne, jako hotel, většinou, že někde. Ale... I to je hrozný, ten se, když už máš hotel, tak se na něj nedostaneš. Já to nesnáším, ty vole. Tur. Když to dobře dopadne, tak asi dneska, ty. Ale... Ne, ale víš, tak se to jako v tobě jako pere, tady ty dvě věci, no. Ale já jsem jako strašně rád, že jsem spod Krkonoší, z toho místa, z kterého jsem, protože je to jako, já nevím, člověk navštíví spoustu míst, jo, když jako rád cestuju, rád navštívu místa, to je něco, co mě fakt baví, ale a čím místo člověk dělá, tak tím víc si váží toho, kam se jako navrací, no, což zase souvisí s tím, že čím díl je tam, kde je, tak ho to tam víc sere, jo, tak to je, ale to je asi prostě úplně normální, no, no jasně. To má asi každý, no. Samozřejmě. Jo, takže to jsme, nevím, Krkonoše jsme probrali. Krkonoše, hele, jelikož nechodíš do Krkonoš, tak tam toho moc neprobereme, jo, ale já jsem si to tak trošku myslel, že ty budeš mít třeba, že ty seš, vole, třeba ten, který bude, vole, rád u toho gitarpra, vole, prostě a skládat, jo, furt riffy. Prostě. Ale ne, tak zase tak, hele, kdybys to udělal jako, že, vole, GTA mapu, jo, no, tak to tam mám kurva projetý, že? Jo. A prošmajdaný, ale není, víš, jako nejsem, nevím, no, to, nevím, to je. Ale jsou Pražáci, který prostě znám kámoše. Už kámoš není, vole, protože ty, vole, mu jeblo, vole, začal chodit na fotbal a mlátit lidi, ale a teď je zavřený. Ale ty, vole, jednou jsem s ním byl někde, jo, na Pražský Hrad jsem s ním šel, ještě s kámošem dalším. A on říká, ty, co to je, vole, za mrtku tady, říkám, to je Praž. A on fakt nevěděl, on nevěděl, kde je, on je z Řep, jo, Řepy jsou, no, jasně, je, jako jasně. Okrajová část Prahy, vole, a on tam žije celý život. A, vole, on řekl, ne, já jsem tady nikdy nebyl, prostě. Víš, a jako takový lidi... To je dost podobný, ty, vole, jako, no, a to je vlastně lidi, prostě, dost podobný, jako je, to mám já v Podkrku, no, vyšší, no, jako, no. Že tak... Tak, vole, on nevěděl, kde je. No to je pro turisty, že jo, ty, vole, tak ty žiješ někde, tak bys, jo. No ne, to není pro turisty, není to pro, je to pro nás, je to pro Pražany, vole. Jo, jo, jo. Ale, ne, tak to samý jako tam u nás, jo, no, tak ať jako po horách si courají ve turisti a ty tam žiješ, jo, tak jako to tě nezajímá, vole, na to koukáš. A tak kdyby si věděl, tak když tam jedeš mimo sezónu, což znamená, když půjdeš v květnu do Krkonoš, tak jsou prázdný. To jsem tam byl, prázdno. Hele, já jsem dřív lyžoval, jako třeba do svých 15 nebo tak, jo, takže jako... Dobrý, no, tak jako když lyžuješ, tak to tam jsou lidi, ale když chodíš na tury v létě, když jdeš v létě, tak tam je plno. Ale když jdeš květen, doporučuji květen, nejlepší čas, neměl bych to říkat veřejně, protože ty, vole, teď tam bude spousty lidí, protože ten podcast poslouchá jako 100 000 lidí.
Jako tvůj? No, no, no. To už? No, no. Ty ještě kurva nevyšel ani první. No, nevadí. ne, ne, takže opravdu, jo, květen, jdeš tam, všude prázdno, jo. Mně se stalo, že ten samý rok jsem tam jel v květnu a pak v červenci. A tam je, vole, cesta od Vírovky směr k Luční Boudě. Dá se to považovat za takový trošičku Václavák pak, jako jo, že ty vole, je to nádherná cesta a prostě v květnu jsme tam šli úplně sami, v červnu jsme tam šli, vole, v houfu. Já jsem byl tak nasraný. Já jsem na jednu z těch Krkonoších, a já jsem tak hrozně rád, že vlastně ten první zážitek, když jsem v těch Krkonoších byl jako dospělý člověk, byl v tom květnu, kdy prostě to na mě zapůsobilo tou pohádkovou atmosféru. Pojďme pryč od Krkonoš, to je, jsme úplně pohádku, mimo. To je super. Mě, hele, ještě jenom, já si pamatuju, teď jsem si vybavil, že nějakou situaci třeba před, já nevím, co to mohlo být, 5 let zpátky nebo něco, že jsme nějak byli v kontaktu v tom, že vy jste měli nějakou chaloupku ve Starých Bukách, nebo jo, já mám, jako mám přes kopec, jo, a úplně si říkám, to si děláš prdel, tyvo, tak jako já zajedu, tyvo, mě něco viděl, jako ani ne, jsem nakonec vlastně ne, hele, neviděl, jo. My jsme tam byli s Danečkem. No a jak se ti tam líbí, jako vám se to líbilo? To bylo úžasný. Hrozný. No a teď, hrozný. Že jo, to bylo depresivní, tam žít. Úplně depresivní. No a já tam žiju, ale chápeš, já žiju akorát přes kopec, to je strašný. Ale jako tam nebylo nic, jo, tam byla silnice hlavní, pak jakoby vedlejší silnice a když se chtěl někam projít, tak se mohl jít z té vedlejší silnice na hlavní silnici. A to okolí bylo hnusný, tam nic nebylo, nic. Takže ne, tam už se nikdy nevrátím. Ta chlopka byla krásná. Ale zas Dolce jsou kousek, jako to je, tam to je super, že jo. To zas máš pod bojištěm hnedka, zas z těch Starých Buků seš třeba hrozně rychle na bojišti. No, jako, a to jsem chtěl ještě říct, když jsem se poprvé objevil v Krkonoších, tak my jsme den předtím přijeli do Trutnova a šli spát na bojiště, který bylo zarostlý a tohle z toho. Samozřejmě v té době už jsme na obci nezděli, tak nám to přišlo takový dobrý a to je všechno. Opravdu, pojďme si vzít, vole, pojďme si vzít baťohy a jdeme pryč, vole. Můžu když tak ještě poprosit dvojitýho Jägera? Pomoc. Hele. Řekneme si ještě něco o Digitotality, nebo ne, tady už jsi s Alešem a s Tomášem, Dream Team, jo, jede to. To taky ještě bychom možná mohli novout, hele, to určitě je super, že ta rytmika je skvělá, nám hrozně, jednak jako Aleš, že ho přináší, takhle, to teda možná ještě v rychlosti, že k té nový sestavě si říct, že Ondra je v kapele druhej nejdýl sloužící člen. Jo, ten je právě poprvé něco nahrával na to splitko z Kára z Katastrofy, nějaký solo nebo tak, a pak už vlastně funguje od About Us. A jo, takže to je vlastně skoro kolik, 8-9 let, jo, už to nějak letí. Ty král. To možný, jo. A já vím, že hraje u vás, co vás pamatuju. Tak vím, že tam byl jako kytarista. No a vlastně na About Us jsme měli Filipa v Fifoně, bubeníka, který byl jako velice dobrý muzikant. Tam vlastně nahráli to, ty vole, Split Koskara z Katastrofy nahrál. Borgu, když ne, to ještě, tak nám ještě dones dvě piva. To nahrál ještě Šotek. Prosím. To nahrál ještě Šotek a pak vlastně na About Us je Filda, který byl jako úžasný muzikant, velice talentovaný kluk, který měl bohužel takový jako osobní nějaký jako nedostatky a byl tam problém tady po té stránce, jako jo, že vlastně ve výsledku z Exorcisfobie nikdo nikdy nebyl vyhozený. Vždycky jsem říkal, že takový to, hele, chci skončit, no tak si najdi náhradu za sebe. Fakt jo. Tam celá fungovalo. Ale s tím Fiddlou to bylo taky, že jsme to jako museli jak nějak si ukončit, že se to nedalo, prostě byla tam velká nespolehlivost, nějaký problémy trošku s drogama, ale jako je v pohodě, a jsme v pohodě, jako dal se dokupy a tak, ale my jsme potřebovali prostě fungovat dál, takže... To je dobře, že se dal dokupy, protože na základě tady tohle z toho mě mohli vyhodit ze snětí už dávno. Jo, hele, tak lidi mají svoje démony, svoje problémy, tak, to je jako tak, normální tak. A v té kapele to prostě řešíš na nějaký rodinný úrovni, že jo, tak... Jo, ale aby to fungovalo, tak to prostě musí nějak jako být, jo, nějaký, musí tam být nějaký řád určitý. No a s tím příchodem vlastně Aleše a Toma do kapely, tak se to vlastně zkompletovalo celý, jo, že zapadl ten rock and roll spirit a zároveň ten přístup, ta oddanost tomu a ta kvalita,
A hlavně, jak jsme se bavili vlastně o tom nahrávání bicích, tak to souvisí s tím, jako jo, prostě od těch bicích se ta kapela odvíjí, že vždycky jako kapela no, je dobrá, tak jak je dobrý bubeníka. A teď jako s Tomem, který hlavně jako na svůj věk a všechno, jako má úžasný přístup a je to skvělý bubeník. Ty vole, hele, my jsme od sebe 10 let, on je od 10 let a jeden den. Kolik je tobě teda? Chci, vole, kilo osobní. Najednou kilo osobní otázky. No tak přes prokrát. Ale 34, no, tyjo. Ty vole, my jsme stejný starý. Čerce X-Men, no, jsme 89. Mm. Budeš asi o chlup, já jsem prosincovej, 14. prosince. Já jsem duben. No, tak jsme od sebe jen půl roku. Ty vole, vidíš to. No, chce. To je no a to mě... Děkujeme. Děkujeme moc. To mě o 10 let, no, takže 24. Bude nějaký čerstvých 24. A jako... Že, co si budeme povídat s bubeníkama, to je občas trošku jako těžší. Ženy, bubeníci a tak. Jaký podobný no, ženy ještě v pohodě, bubeníci, ty vole, to je úplně nejhorší. Vole. No, ale jako to mě skvělej, no. Takže to je určitě to... si to jako sedlo na prdel pěkně a tam to jako... Bylo důležité, aby se věci mohly dít dál. Skládáš muziku sám, nebo jak to je? Povětšinově, no. Jo. A prostě mě to jako mě baví, prostě skládat muziku. Složíš celý song sám i s bicíma, takhle to ukážeš klukům a takhle se to zahraje, nebo mají kluci nějaký, jakoby vnesou do toho třeba něco, nebo řekneš, hele, mám tady 4 riffy a prostě, vole, pojďme to dodělat, nebo bubeník má nějaký, jako třeba právo, i když bubeníkům by se zase nemělo dávat tolik práv. No, hele, většinou to prostě udělám, ale jsou i věci, které vzniknou třeba nějakým z nějakého nápadu jako v rámci jamování, na zkoušce, že jo, tak, ale to je poměrně vzácný. Nicméně jako kuci určitě do toho jako vnášej. Jo, hlavně nejvíc asi Ondra, určitě co se týče solo, tak tomu prostě nechá nějaký prostor. Snažím se vlastně mu skládat i trošku na tělo, jo, protože jako Ondra je úžasný kytarista. Jo, je pro mě velká čest prostě mít takovýho člověka. A on je odkaď? On je... Strutnova. Hele, já jako považuji za malej zázrak. Jak je to možný, ty vole? No, je to prostě malej takový zázrak, no. Že takhle dva dobrý kytaristi, že se sejdou, vole... Ale... Já nejsem, jako, kdo ví jaký, ale hele, ono... Je to těžký, no, jako na malém městě, pak vždycky jako se schánět ty lidi, kteří jako jsou to můj vodan, aby to fungovalo po všech stránkách. Vy se střídáte v solech? Někdy jo, ale já jsem prostě, ty brďo, to zase bych se vrátil možná někde úplně o strašně dál, mám jenom 3 hodiny, tebe. Jo, já jsem dřív vlastně hrál souhla všechny, že jo, do té doby, než přišel Ondra. Mm-hmm. A já jsem jako pentatonický, já jsem, nevím, jo, nikdy jsem nebyl nějaký virtuos výsledku, jsem možná jako nejvíc práce jsem odvedl do nějakých svých 20 právě a pak se stala taková věc, že je docela zajímavý, na svoje 20, na moje 20, 14. prosince 2009 tuším, bylo na 7 Toxic Holocaust, Goat War a co tam bylo, Skeleton Witch. Ty pičo, na 7. Takže jsem prostě kapely takovýhle na 7. Hustá sestava k prase. No a já jako nejsem ten typ, co by slavil jako narozeně nebo tak, ale prostě to tam bylo, jak říkám, kurva, jedu, že jo. No a nějak jsem, nevím, někdo, to bylo v týdnu, někdo tam nějak se mnou nechtěl jet, tak jsem splašil k nějakým kámoši, tohle jedem a já jsem tam, víš se, poprvé na 7, že jo, neznal z trénu a blabla, trošku, ale magor mladý. Ale třeba měl jsem pár piv, asi jsem byl jako zhulenej dost, tak jako v té době to, jako furt, ale beat and beat, vole. No jasně. Ale jak tam máš ty stupínky, že jo, kolem zvukaře a vzadu, že jo, to. Tak já jsem hráli, nevím, Goat War hráli první, já jsem vlastně nic jiného neviděl ani, protože právě jsem šel si pro pivo a s prázdným lahváčem jsem jako spadnul z toho stupínku, jsem se šlápnul jako do prázdna a spadnul jsem s tím prázdným lahváčem, že jo, prostě. Ten se mi rozbil v ruce a měl jsem prostě, tady jsem málem přišel jako o článek. Jo, tady prostě totálně jako na kost a tady jsem měl prostě tady nějaký štychy a tady prostě, jo. A takže jsem z krve jak z vola prostě, a tam jsem, na tom koncertě jsem poprvé viděl třeba, nevím, třeba Pecu Koláře, jo, Korka z Lahar a tak, jo. Dával jsem tam právě, nevím, Disease Inside, jo, jako blabla, Céda. A tohle právě se mi to stalo, že jo, tak jsem jako čekal prostě
až někdo odveze jako na štítí do Motole, a tak jsem byl v tom backstage, že jo, jako angličtina nula, ale tam seděl Joel, že jo, a jako co jsi dělal, no, jako pičovina, vole, nevím, víc něco. A takhle jsem mu dával tu zakrvavenou rukou, jako to co je dojít, tebe. A pak jsme někde, že jo, se viděli na upřínu ještě a to, a on se na to pamatoval. No ještě by ne, to ale. No, ale takže jako Toxic Holocaust a Skeleton jsem neviděl, protože jsem strávil jako na štítí v Motole. A no a jako to byl nějaký moment, kdy jsem si uvědomil, že teda asi jako ten virtuos nebudu, jako výsledku stejně vždycky mě to táhlo jako víc do nějaký, už i v té době, že mě to táhlo nějakýho hardcore punku malinko, což bylo jako to období, kdy to vlastně přicházelo, což bylo dost vlastně magický v tom, že třeba za nějakých 14 dní na to jsme měli hrát v Hradci před nějakou venezuelskou tenkrát kapelou hardcore punkovou, myslím, že se jmenovalo, jak se to jmenovalo, Dram Dead, myslím. Jo, to měl být první koncert náš s nějakou zahraniční kapelou vlastně vůbec. A to dělal jsem tenkrát Jiříček, jsem VUček, tuším, dneska už z VVUček. A tam právě jsme se potkali s Čurbim. Mm-hmm. Poprvé, tam nás Jiříček seznámil s Čurbim, že jo? A tam nás poprvé slyšel Čurby a všechno. A tak jsme mu řekli, jako, tyjo, hele, nevím, jsem strutnul, kdyby jsi potřeba, prostě nevím, kdyby jsi někdo chtěl třeba zaskoušet, nebo že ho přijímal toho, tak že ho dej nám vědět a tak. A on, jo, to. A za pár měsíců se nám ozval, hele, tyjo. Jo, Draku. DRI by chtěl tady zkoušet. OK. Ten je vůbec a já jsem teda ten koncert jsem odehrál, jako, jsem, prostě jsem mohl používat reálně jenom prostě měl, kilový prsty a soula prostě prostě. Ale nějak jako mně přišlo to prostě muset jako odehrát, no. A to ono, takže jako to bylo taky docela osudový, no a vlastně půl roku na to jsem hrál jako zdíra na tom upřínu, že jo, takže to bylo taky jaký docela nějaký osudový, důležitý strašně období. Ale teda proč to říkám, trošku jsem se rozvětvil. Já vím kam, chci ještě, protože já bych k tomu bych klidně jakoby rovnou šel, ale já nechci vynechat to mistrovství, co má pan Šíma. Tak, ty jsi se volal. Jo, jestli teda dělá ty sola jenom on, tak kurva jako klobouk dolů, protože to je, vole, fakt super. Mě hlavně, já, víš co, Ondra je taky týpek, s kterým se známe strašně dlouho, že on tenkrát ode mě kupoval nějaké, když jsem byl fakt jako mladý rybíř, tak jsem koupil někde nějakou plexinu, že jo, jako plexinu, jo? No, Marčála, to bych jako, hrozně chtěl. Čtyřkanál tenkrát jsem měl doma, prostě jako mladý kokot. A vůbec jsem to jako, doma jsem měl aparát jak kráva, a jako na hovno, že jo, prostě, jo, takže jsem to tenkrát jako dost prodával a jemu jsem to prodal, on tak jako, no, mrdám mladáka maňko, nebo jako za nějaký dobrý prachy to za ním šlo, ale mě to helflo, já jsem si koupil nějakýho Behringera tenkrát, vole, 100W, že jo, no, jako. Ty jsi prodal plexinu a koupil ses Behringera? Jo, v té době to dávalo smysl, Jesus. Tam. v té době to. Nedává to. Smysl v žádném době. Hele, když tě je 16. Ne. Tak to dává smysl, když tu plexinu musíš takhle vozit, vole, po ulici, aby si převez. A jako plexina, někam do plexina, plexina je ikona, ty vole. To, jo, jo. Ale no, ale má jí doma Ondra, teďka jí má doma jako můj spoluhráč z kapely, takže to. Mají? Já jí od něj koupím. Hele, přes ní, vole. Tinlezy, AC/DC, Entombed. Na to nahráli Uprising, jo, třeba? No hele, já jsem tenkrát, jako to byl jeden z nejlepších zvuků, co jsem kdy měl. Měl jsem doma tu plexinu, plus nějaký tyhle, jako samomont reprák. A měl jsem, ty vole, co to bylo, od Digitechu Death Metal, krabička. Jo. A kámo, to hrálo jak hovado, že jo, ale měl jsem to, takhle mi to stálo doma prostě, a jako, já jsem na to hrál na sluchátka a prostě, no, jako nevyužiješ to. Velký, prostě. Velký, jasně, no. No, ale Ondra tu plexinu má, takže to možná, jako. Dále, já to bych hrozně chtěl, no. To bych hrozně chtěl. Má i tam, jako nevyužívají, akorát mu stojí doma. Fakt, jo. Vlastně. No, ale to je. A je to originál Marshall, teda? To není. To je nějaká, jako, kopie česká, ale okay. To bylo dobrý, to hrálo jak prase, čtyřkanál. No, ale jo, no, takže a Ondra vlastně hrál v té době jako s Bluesmistery a takhle jako spíš jako blues. Aha. Což jako ten feeling má jako obrovský, jo. No právě, to je z toho hrozně cítit, víš, jako, že on tam dokáže jako být. Ale já miluji, když Ondra jako hrává, nebo když prostě hraje, tak víš, jak u toho dejchá, jak on to cítí. No hele, jako ty vole, tohle z toho znám i od sebe, já neumím teda, jo, já neumím solovat nebo něco, ale když se dostanu jakoby do nějakého riffu nebo něco,
který je jako vo feelingu nebo tak, tak já jakoby do toho řvu v podstatě. A je to třeba blbý na nahrávání, jakože když to nahráváš, vole, s mikrákem, vole, nebo tohle z toho, tak vím, že už mi to bylo někde řečený, že to musím jako tady tohle z toho krotit, ty vole, jako. To mě přijde super, to já tohle nemám, jako no, to je moc, ale to je skvělý, ale co jsem ještě chtěl, jo, no a od té doby, co je jako Ondra v kapele, tak já se mu snažím jako připravit zajímavý party, kde prostě udělá solo a nějak mu nastíním, jak bych si to představil. Děláš riffy přímo pro to? Mm-hmm. Fakt jo? No, nebo prostě udělám mu plochy, že jo, pro to, kde mají být solo, mm-hmm. Vždycky mu řeknu, kde bych si představoval solo, a což jako pak třeba upravíme nebo tak, ale většinou se toho nějakým mm-hmm. způsobem držíme a taky vlastně od Digitotality děláme, no už jsme to vlastně dělali na Bautas. Že jsme se jako střídali třeba, jo, on dá solo, to, on to je taky super, že vždycky, když se trošku jako prostříháte, ale říkám, já jsem spíš takový ten pentatonický typ a spíš jako potrhuju třeba ten riff, jo, že jdu za ním prostě za tou melodikou toho riffu mm-hmm. a další jako věc, kterou miluju a kterou si rád jako dělám na každý nahrávce, řekněme, je takový nějaký jednoduchý tapping prostě, jo, mm-hmm. který prostě se si známe, nevím, od ACDC nebo tak, ale pro mě ho skvěle prostě dělá můj obrovský oblíbený Matt Pike. Oh, yeah. Jo, takže ty prostě, vole, miluju. Snakes of Divine, že jako, jo. To dělá jenom jednou rukou? No jasně, to je jednoruční tapping. No a to mě to prostě baví a tohle já si rád taky jako dělám, no, což jako máme hodně takových. Takže, ale tam máte teda momenty, kdy se střídáte. Jo, máme. No, to jsem se ptal úplně poprvý. Tak to trvalo jenom hodinu, než jsi mi odpověděl, ale. Hele, byli jsme u Digitotality, můžeme se posunout asi dál. Jsem rád, že jsme tady pohovořili o Ondrovi Šímovi a o jeho skillu, co se týče kytary, velký respekt. No, to ještě bych jako dokončil tu sestavu, že třeba Aleš zase je tak, že starý harcovník té trutnovské scény. Jo, ty měli třeba kapelu, jeho první kapela byla s Jánošem z Atavist. OK. Vidíš? Jánošek, který z Atavist? Já znám jenom... Bubeník. Já znám kytaristu, který... No, to je jedno. No, Krofa, no, tam jsou dva Adamové, že jo. Krofa je kytarák a Adam Janošík je bubeník. Tak ty jako s Alešem se znají od studentských let a měli spolu kapelu a tak. A... No, a to je zase takový jako... obrovský skvělý grůvař, který to fakt cítí, hraje prstama a všechno. A jako to nám taky jako přineslo něco. Hele, třeba právě Bruna, kterýho tady budeš mít, tak ten prostě je z Aleše disranej, jo, jako total. Aha. To si troufám říct, že to jako otevřeně říkal, že jeho zvuk, jo, a všechno prostě. A Aleš to poslouchá většině, jako vytvej, jak máš takovýhle zvuk, to prostě, co používáš, jo, takže. No, a Tom, který už jsme trošku jako nakousli, že fakt jako super. A talentovaný a cítí to skvěle. Takže si myslím, že tohle je to jako spojení, jak po nějaký tý osobní lidský stránce, tak po té hudební, že to jako funguje strašně. No. Dobré, došli. Hele, Digitotality, pak se dělo to, že jste nahráli EPčko Friend of Lunacy, kde se mi stala taková věc, že pak jsem poslouchal Splitko z Heresy. Já jsem nejdřív poslouchal Splitko z Heresy a pak jsem si všiml, že tam je to EPčko, tak jsem si poslechnul to EPčko a říkám, píčo, ty vole. Tady ty songy, vole, znám, to bylo, vole, na tom, na Spiritual, vole, Exodus. Projíždím to, ne. Aha, ty vole, takže by přejmenovali ten song, to je divný, tak jdu, vole, do Digitotality. Ne. A zjistil jsem teda, že to jsou songy, vole, z Heresy Splitka, naopak, teda Heresy Splitko vyšlo potom. Jo, ale vlastně ty songy byly dělaný za účelem toho Splitka z Heresy. Aha. Ale to mně přišlo dobrý, nebo jak se vždycky jako mám nějaký koncept zatím, že udělat to album, tak tohle to bylo taková úlitba mýmu oblíbeným filmu 12 opic, který mi jaký přijde strašně aktuální tý naší době, že jo, vlastně, o tom, o čem je a tak. Jeden z mojich nejoblíbenějších filmů. Jsem to dlouho neviděl, člověče, musím si no, koupnout. Dobrý tip. Já si pamatuju, když jsem to viděl poprvé, tak jsem na to se to nějak prostě záškola nějaká, že jo, jedu jakože do školy, tyhle, jdu zpátky domů a na nádraží si koupím 12 opic, takový to, že jo, máš, jak jsme ty papírový, vole, obaly, že jo. 12 pět. Ne, jak prodávali tenkrát ty DVD. Jako 12 pak, vole.
Ne, z ulice, koupit si filmek a je zpátky domů. Ne, ale se takhle fungoval. Tebe tráva a střední škola je ta nejhorší kombinace. Je to šit. Hrozně jsem, dobrý. Dost depresivní. Tak. Ale to, víš, jak se prodávali ty DVDčka prostě tyhle v trafikách, že jo, tenkrát. Jo. Víš, jako si to vole. Se možná prodávají do teďka, tyhle. Jo, to jsem dlouho neviděl nikde. Tak možná ne, tyhle. Tak nevím. Možná v nějakých. Možná v těch pražských. Třeba. Ale taky jsem to nikde neviděl. Spíš na benzínkách někde, ty vole, skoupil toxický omstitele, ty vole. Tam si koupíš kytku, vole, bramburky, vole, a DVDčko. Tak, asi v pohodě. Okay. Akorát utratíš, vole, 2 litry. No, tak jsem, jako víš, že jsem to poprvé viděl, tak jsem furt na tím musel přemýšlet. Říkám si, ty vole, jak to teda vlastně, no tak, a druhý den to samý, vole, jedu, zhulím se a jdu zpátky koukat na 12 opic. A tak možná se to dělo ještě další den, ale víš, jakože fakt film, který mě hodně zasáhl a hodně jako přemýšlíš nad tím, jak to vlastně tam všechno. Tam byl Bruce Willis, ne? Jo, jako Bruce Willis a Brad Pitt a myslím si, že oba říkal, minimálně Bruce Willis říkal, že to byla jako jeho hodně jako oblíbená role, jako James Cole. James Cole? Jo, teď ten to má vlastně odsaď, ne? To je James Cole je... No jasně. 12 opic. No jasně. To je Bruce Willis ve 12 opicích, kurva není, jo. A Brad Pitt tam hraje toho, úžasného cvoka, že jo, no, toho aktivistu. A Bruce Willis je ten cestovatel v čase. Bruce Willis je teď nějak v prdeli, že jo, ten nějak nemůže mít. No, asi. Píče, vole, legenda, ty vole, totálně. No, asi, ale myslím si, že asi naplněný život. No to asi jo, ty vole. No. Ale dobrý, tak 12, no takže Friend of Lunacy, no, takže to, ono to vlastně vyšlo, Friend of Lunacy, to ípko, vyšlo jenom na CDu. Jsou tam nějaký právě ty mezi... Na Metal Archives je napsaný, že to nebylo vydaný, takže to vyšlo na CDčku. Vyšlo to jenom na CDčku pod Saman Records, francouzský label. A tam právě jsou taky jako intermeza 12 opic. Jo, takže to právě plní tuhle roli, jo, že to je jako koncepčně o 12 opicích. A... Tam mimochodem tam mám na Friend of Lunacy, myslím, jeden z vašich nejoblíbenějších riffů. Nech mě hádat. No to ne, tak pro tebe nevím. Hele, mě třeba obecně, jako já jsem hodně jako jednoduchý. Já jako jdu po nějakém minimalismu, anebo po nějakém divnookorství, tak jak jsme se o něm bavili v rámci těch Mastodon, nebo Virus, nebo čehokoliv, nebo jako hledáš nějakou, mám rád prostě hledat zajímavý souzvuky, prostě já jsem jako divně, nejsem jako hudebně vzdělaný a hudbu si cítím prostě jenom sám přes sebe a ten filtr je tady prostě, jo, že ty jdeš po tom riffu, ty ho nějak jako hejčkáš a ono se to pak jako děje samo, že jo, ty to necháš jenom, aby se to stalo a tak jako cizeluješ ten riff, tak aby byl prostě tak, jak má být. To je skvělý. A to mě jako baví na tom, že jsi jako takový jenom prostředník toho, vlastně, abys to nechal. A to platí o tom celém třeba udělat album, že jo? Že jako ty jedeš, prostě máš to dobrý, teď mám tohle a teď se ti to všechno začne. Jo? Na počátku toho všeho jsou keci, že jo? Prostě jak bude vypadat další album, o čem to bude, ono dobrý. Jo? Je to o tom, jak žiješ ten svůj život, prostě co tě jako zasahuje tak. A pak máš nějaký ten materiál a ti už se to jako začne dělat a pak už se to vlastně pak už musíš spíš to nechat, aby se to jako vytvořilo samo. Jo, takže prostě dobrý, tak OK, tak ty tomu dáš všechno, co můžeš. Skvěle řečeno. Ty tomu dáš všechno, co můžeš a pak ještě to všechno stane. Jo, celý ten proces od toho vzniku, od té skladatelské části, která je za mě jako nejzábavnější, tak musíš projít tím procesem zase naopak, který ti jako bere tu energii, manažersky to prostě celý jako nějak jako udělat, aby se to stalo. Mm-hmm. Jo, tak což jsme zase u toho zpátky, proč má cenu dělat za mě pop rock album nebo tak, že já vlastně, abych z toho měl tu radost, tak vždycky se potřebuju potom manažerským jako nějakým, po té manažerské části, kdy to jako celý vlastně uděláš, to album, tak zase se spravit tím, tou radostí z toho, z té tvorby čistíš, když něco nového vzniká. No, ale to, co chci říct, je jenom to, že vlastně ty jsi jenom takový prostředník, jo, že hele, to souvisí s tím, že hele, jo, oni zní jak tohle, tady to zní jako tamto, tady to zní jako tamhle, to když to děláš, tak to jako neřešíš.
ty nápady k tobě přijdou a ty cítíš skrze srdce, že je to tak správně, že to tak má být a jenom chceš udělat tu věc co nejlepší, aby co nejlíp vypovídala o tom, co cítíš a tak. A jenom to necháš, aby to vzniklo. A pak ten výsledek, jo, že to je ta terapie zase, jo, že prostě ten výsledek, když pak vznikne, tak to už jako není tvoje věc. Ty to jako opustíš, takhle vydechneš a chceš dělat zase něco novýho. Zase se něčím naplnit a zase to prostě jako pustit dál. Víš, že to je takový jako nekonečný pro mě cyklus. Mám dvě věci k tomu, jestli můžu, dopověz to, promiň, ty jsi chtěl... Ne, pojď, já jsi si k tomu chtěl něco říct. No, asi ne. Ne? Super. Ne, super, ale... No, že jsi, jako ta esence toho, co tady blábolím, je jako, že jsi jenom takový prostředník. Jo, veškerý ty věci už tady jsou, ale jsou i jako v tobě a ty jsi ten bod, ze kterého se to jako děje, to vnímání. Ty jsi ten prostředník, ty jsi ten přijímač. Mm-hmm. Jo, těch věcí. A chceš vlastně to, abys zachytil tu nějakou autenticitu toho tvýho vnímání té věci, tak aby ta seberealizace byla prostě opravdová, tak to jenom k sobě necháš jako přicházet a necháš, aby to skrze tebe vzniklo. Mm-hmm. Jo? Že ty jako ve výsledku nejsi zodpovědný za ten výsledek. To už je pak zase na každém, co si v tom hledá, nebo já to mám taky, že prostě s kaplama, jo, tady to mi zní, jo, to zní jako tohle z toho, jasně, a tak, ale snažím se tomu moc nepodléhat, že jo, protože to je easy. Jako ty všechno už bylo jako všechno dávno řečeno, a teď jako to kde hledáš tu nějakou jako, ne originalitu, ale autenticitu, což je pro mě jako v hudbě nejvíc. Můžeš udělat jenom tu autenticitu. Za mě, jako tady to slovo tady padlo už asi jako a ještě tady padne jako způsob. Pro mě to je vlastně to nejdůležitější. Jako. Co se týče života, tak jako tý seberalizace, tý muziky. Víš, že ty jako vlastně hledáš jenom tohle z toho, aby ty si s tím byl v pohodě, že to je to nejvíc, co jsi mohl pro to udělat, aby to bylo co nejvíc autentický, aby jsi do toho dal co nejvíc jako z těch opravdových věcí, sám ze sebe, a pak už prostě se to tak nějak jako, pak to už to není tvoje věc, to už se tě netýká. Okay. Ty pak můžeš jít dál, jako bys to zavřel a můžeš jít dál. Dvě věci. Jedna je teda, když povídáš teď o tom procesu toho, jak skládáte věci na LPčko nebo IPko, to je jedno, složíte si všechny songy a tak to je, nebo složíte, vole, třeba jeden, dva songy navíc, a pak si řeknete, protože takhle nad tím přemýšlím teď já třeba na jakoby další album, že bych složil, vole, třeba dva songy navíc a pak to album poskládal tak, vyhodil z toho to, co je potřeba, ale ty songy pak, protože to, že ty songy složíš, samo o sobě nestačí, že jo, ty potřebuješ poskládat na to album tak, aby to album valilo. Fungovalo. Celou, aby fungovalo. Aby to dávalo smysl. No. To je super, že tohle říkáš, protože mě to taky vlastně jako, já bych si vždycky jaky přál mít třeba víc, já bych vybírat, taky přál, no. Ale když na druhou stranu zase ono, to jako nechceš, protože hele, já se jako cítím být dost jako nejpřísnějším soudcem, jo, v tom, co jako přináším, jako vím, že nepřinesu do toho procesu něco, čemu jako nevěřím, co necítím, jako tady to je ten hlavní filtr, prostě srdce a jo, tady to k tobě jde, skrze ty ruce tohle, ale prostě tady to musí rezonovat někde, jo? Nebo tady tak jako jak miluju hudbu, jak poslouchat prostě, nebo tak, co se mnou jako, víš, těžko se to popisuje. Ale troufám si říct, že jako nepřinesu do toho placu nic, čemu jako nevěřím, jo? A zase mít pak víc těch songů je trošku svízelný v tom, že ty se v tom pak začneš ztrácet, že jo. To je to samý, jako nahráváš verze, což taky, že jo, na tom Friendofonu si třeba jsme nahrávali víc verzí songů, jo, nebo třeba zbylo jsem se, jako, že jo, bavl, taky kuci prostě nahrávají vždycky několik verzí songů a pak ty vole, no, pak už se to vybírá a tohle a teď jako to je, se v tom jako ztrácíš, no, jo, výsledku, jasně, jo. Ale když nahráš víc songů, tak ty můžeš, vole, prostě si říct, hele, bude to mít, vole, tolik songů, bude to mít takovou stopáž, já jsem třeba zastáncem kratších stopáží, aby to prostě odsejvalo, aby ten posluchač se nezačal nudit. To samý živý vystoupení. Nesnáším dlouhý živý vystoupení. Do toho se nebudu pouštět, teď to je ne, jiná věc. Já tomu rozumím. Ale ty songy navíc, ty můžeš pak pouštět na splitko třeba, víš, jakože nepřijdou na zmar. Já tomu rozumím, to je rozhodně super, ale
my jsme právě, no, hledáš tu určitý balans mezi tou intenzitou a tím sdělením. A mě je teda bližší za tu poslední dobu jako dělat delší songy, což se zase pak jako uvědomíš na to jako naživo, že prostě nemůžeš dát furt ty dlouhý songy. To je pravda, no. Jo, takže my třeba teďka, nevím, to já zase nechci úplně zasahovat do nějakých věcí, co budou, že to jako může být ještě tisíckrát jinak, ale další album, který budeme dělat, který jako chceme udělat prostě, aby 2025 bylo další album, super, plnotučný, který vlastně oslaví těch 20 let kapely. Taková pětiletka, kterou jsem měl vlastně od Diginy, tak si to jakoby splnit. A chcem, aby to bylo intenzivní, že si myslím, že se třeba od nás očekává, že to bude jako líbivý, nebo že bude jako, že půjdeme tou cestou toho, aby jsme nějak zkusili prorazit, aha, jako více toho. A to my jako nemáme, že jo. My jsme ty bastardi, vole, z undergroundu prostě. My dřem bahno v undergroundu, my se tím jsme zvyklí procházet, my to máme rádi, že jo. A prostě my takový jako jsme, takže to album takový bude. Ale je možný, že zase s tím ve světle takových těch těžkých nějakých zase stahových věcí a tady toho, co se děje, tak to asi tím bude ovlivněný, jo, takže na jednu stranu cítím, že to další album bude trošku v duchu About Us, Without Us malinko, což by bylo hezký, protože by to uzavřelo nějakou věc, ale zase na druhou stranu tam je jako velká ambice spíš od nás udělat fakt jako nasraný album. Tak jako v rámci nás, tak jak jsme, a i to, co třeba můj nějaký projev vokální a takhle dovoluje, tak udělat fakt jako extrémní album, ale uvidím, jaký to bude. Jako těším se na to, už se to jako děje, že už samozřejmě, no, jako nápady a zajímavá myšlenka, že by to bylo nasraný album, ačkoliv vy umíte hrát rychle, dost, umíte udělat agresivní riffy, tak já to nikdy nebral, že to je agresivní trash, nikdy, ani jakoby z dálky, ačkoliv to má občas tu kadenci, tak pro mě máte kouzlo úplně v něčem jiném a pro mě byste si v tomhle tom jakoby měli jet za mě, jako že to je to, co se mi líbí. Třeba ty prvky těch Virus, těch Mastodon, těch Vojvod a tohohle z toho. Ale to je jedna věc. A druhá věc, co si myslím, že neodvratně máme, je takový to nějaký určitý skejťáctví. Udělali jsme skejty, udělali jsme šátky spolu. Kámo, díky za to, protože to byl jako projekt, na který jsem dlouho myslel, jako a uskutečnit ho je jako skvělá věc, no, i když tam je taky prostě... Já chci teď někde skejtovat, já jsem se rozhodl, že po... Tak půjdem zajezdit. Taky letos tomu asi trošku dám zase. Já jsem jako měl takovou, já nevím, skejtuju třeba od 12, od 13 a v nějakých jako... A v Trutnově nějak místo? Hele, tam je úžasný skatepark, jako už pár let, nevím, 3-4 roky, možná víc, díl. No a ve 12 tam nebyl, tak kde jsi skejtoval? Kde se dalo? Vlastně hledáš si ty spoty, hledáš si nějaký port, kde se to dá. Ale já jsem říct třeba z toho Plníkova jako jezdil na skateu, jakože nevím, jsem se užíral v Trutnově a tak jako neměl jsem úplně na tágo nebo tak, tak jsem prostě jel domů na skateu a tak. A to si musel mít nějaký větší kola, ne? Aby se dalo. Tam je nějaká dobrá solice. Asfaltka prostě, no. Já jsem celý život, co jsem skateoval, jsem skateoval 5 let jako docela intenzivně a bydlel jsem vedle Stalina. Já jsem mohl vole ze Stalina, aniž bych sundal nohu ze skatea, tak jsem mohl dojet, vole, až domů. To bylo úžasné. A kouzelný, jo. Na Stalina tě rád pak vezmu někde, jo? Když se rozhodne mít. Nikdy jsem tam nejezdil, byl jsem se tam jenom párkrát podívat. Ty vole, úžasné. A já jsem skejťák prostě, že duší hlavně, jo? A nejsem prostě, že bych sázel, mám nějaký svoje věci, jako, co si dám a co jako v pohodě. Ale baví mě to hlavně jako prostě kultura a ten vibe a tak si jako v klidu pojezdit, no. Dělali jsme ten fotbal, byla tam ta muzika a ten skate jako je taková spojí. Mě to prostě baví v tom, jo, ta estetika toho. Mně to k tomu prostě patří. A nevím, je to zase o nějakým jako hledání té svobody, že? Jako prkínko s kolečkama, to je obrovská svoboda a taky to jako pustit si hudbu a jet prostě na skateu. Je jako jeden z takových jako nejvíc pocitu svobody, jako který jsem vlastně v životě zažil, jo? Nebo mám to hrozně rád a vždycky jsem se vlastně od tohohle z toho raného věku, jsem se od toho vždycky malinko odlučoval a zase jsem se do toho vracel, jo? Ale já, je to něco, co víš, jako výsledku bych ani neřekl, že jsem, já nevím, to máš hlavě prostě. Metalista nebo cokoliv jiného, jako, víš, jako zase jsme u toho, že se nesnaží být součástí něčeho, ale spíš si hledáš tu svoji vlastní cestu, ale jestli mě jako ve výsledku něco jako definuje vnitřně, tak to skejťáctví v tom hrozně mám, jo. Že třeba, já nevím,
I jako hudebně vlastně, že výsledku prostě nějaký soundtrack z Tonyho Hawka, vole, no, trojky nebo to, cokoliv, že jo. Dvojka největší, vole. Dvojka, trojka. Kam jsem si teďka, ty vole, na PlayStation 4, vole, jsem koupil tohle, vole, s mladým jako Paříme, to jo, se Senátorem a to, a tak jsem objednal tam, jak je ten, že jo, jednička, dvojka, Tony Hawk. No, no, ta, no, ta, ta, ta redice, a kámo, něco tak kiklo, ty vole. To je super, no. Je tak, super. Tak, takový jako fakt kick zpátky jako v životě v té šťávě, jako mě to hrozně volnilo, to jo. Obecně to rozpětí, že jo, tý huby, která tam je. Víš, že mě to strašně bavilo, že prostě si poslechneš dobrý rap. Pravda. Poslechneš si prostě dobrý elektro, poslechneš si dobrý metal, poslechneš si dobrý punk, prostě rock and roll, cokoliv. To nejo, ty underground, myslím, že to je, myslím, i trojka, tak ty tam byly Entombed a In Flames, a vím, že Entombed... Něco s Wolverine Blues, ne? Ne, potom. Ne. Album potom, To Shoot, To... Jo, bla, z toho. Bla, a nevím, a jakoby ten song miluju od té doby takovým způsobem, že já to chci i ze snětí skavrovat, už jakoby jsme se o tom s klukama párkrát bavili, ale prostě no, na cover jsme se nikdo, ale to je rock'n'roll jako čurák, vole, jo, to je, ale jo, tak my to měli prostě, to je detrol. To je prostě tak strašně dobrý, má to takový koule. A co se týče skateu, tak třeba i když jsem, vole, neskateoval od 21 let, tak, vole, pak stejnak to máš v hlavě do takové míry, že když jedeš někam, vole, autem, autobusem, tramvají, vidíš někde spot, vole. Jo. Furt někde vidíš spoty, jako jo, takže se na to těším, že se k tomu teď vrátím. To je diagnóza, no. Jdeš a koukáš, ty vole, tady byste skateoval. No. To jsem řekl ve svém životě tolikrát, na tolika místech jsem byl a říkal jsem si, kurva, tady byste skateoval. To je spot, spotek, hovoru. Vidíš to, ty vole, 89. rok, ty vole, Pilníkov, Praha, ty vole, ale jako kamaráde, my jsme si podobní, to ti povídám. Dobře, pojďme zase k muzice. Můžeme poprosit ještě dvě piva? Děkujeme. Spiritual Exodus. Poslední album, co jste nahráli jste ho, nebo vydalo se minulý rok a vydalo se na Dumenty. O Dumenty se chci s váma, s tebou taky bavit. Paolo Girardi, to jsme probrali. Jaký máš teda ohlasy na Spiritual Exodus? No, veskrze pozitivní, ale zároveň takovou rozhodně takový jako velice přísný a jako negativní, což mě strašně jako baví. Negativní? No, negativní jako jo, jako jsou i negativní, ale prostě takhle. Ty přijde mi, že jako jsou na nás kladený vyšší požadavky. To je jasný. Což je úžasný, co to mě jako vlastně těší. Jo, že si vlastně rád ty přečteš tu kritiku. Jo, protože nevím, jako v nějaký třeba recenzi, jako, že úplně no, tak jako Bobby Blitz, vole, z Overkill, to je třeba jako mám lepší vokál, vole, blablabla, jo, typka píše, no tak OK, jako já jsem v pohodě s tím, že Bobby Blitz je lepší. Jo, vlastně, jako chápeš, jako někdo na tebe má takový nárok, jako, že vlastně překračovat tady ty, což je jako skvělý, jo, jako výsledku, protože když jako uděláš nějaký album, který někomu takhle projede prostě hlavou, tak jako by napsal jenom, no, tak oni se kusy snaží, nebo ně, jo, a to už tam jako není, je tam něco, asi je už tam nějaký vyšší jako požadavek na nás, což je jako skvělý, jo. Za což může Digitotality, jo. Protože tam jste prostě za sebe udělali. Doufám, že udělali... to už je album, který splňuje nějaký kritéria. Tak. Jako jo, a ty chceš jako, jsem znovu u toho, mě to baví, jako být pod nějakým tlakem, nebo prostě to, že máš tu žádost to udělat prostě co nejlepší. A to je naprosto v pořádku prostě, jo. A zároveň jsou tam nějaký recenze třeba, že jako týpek ty vole si takhle si zmapuje celou diskografii a přemýšlí nad tím, mluví nad tím prostě tak. Což teda kámo, jenom sorry, trošku odbočka, to tvoje video, že jako sněď, mokování v okovech a ty recky, jako to je, a to je takový exorcismobě, jako dost taky podobně vykurvenost jména. Jak to říká, exorcismofobie. Jak jde ty vole, jako, nevím, když hraješ v Itálii, to je třeba exorcismofobie. Ne, nebo, hele, to je jedno, já paradoxně sám s tím mám problémy, kdy třeba, jako když mám, že jak v té angličtině třeba přepínáš, a vůbec jako, what's up guys,
we are exorcists for real. Jako, vždycky, když to říkám, tak potřebuji přepravdu té češtiny, jakože we are exorcists for real. Jako víš, že to prostě jako, není to easy. Děkuji moc. Není to jako easy říct, no. Což je jako taky něco, co nás ráží. Mě baví taky to říkat často, OK, ty vole, jako mít nějaký zasraně dobrý jméno a prorazit je zasraně easy, ale když máš trošku rád nějaký challenge, vole, tak si vybereš takovýhle vymrdaný jméno a pak se vole, ukáže, jestli to zvládneš s tím. OK, OK. No. Hele, za mě Spiritual Exodus, já jsem si poslechl to album několikrát. Mezi tím jsem si poslech Digitotality a jsem utvrzený v tom, že Spiritual Exodus je riffovější, je lepší, je vyzrálejší zase v něčem, ačkoliv Digitotality, vole, prostě nasadilo laťku, vole, sem v tom, jak je to vyzrálý, jak je to prostě kurva dobrý. Spiritual Exodus je za mě zase posun někam vejš a myslím si, že tohle to bude laťka, která se bude těžko překonávat a hrozně vám držím palce, aby se to stalo, nebo ji třeba nemusíte překonávat, taky o nic nejde. Ale máte tam další instrumentálku, Tiwanaku, Tiwanaku, Chrám slunce, které je i na obalu. No, nebo ta Brána slunce. Díky Máro za tady ty slova. Hele, já nevím, ono to asi ukáže čas všechno, ale já jsem s tím jako spokojený hrozně, jak to album vyšlo, zároveň jako v tom mám zakletej hrozně jako osobních věcí, takže dost i vlastně to, kde se teďka jako nacházím a to nějaký období, kterým procházím, dost vlastně dává smysl tím vlastně, nevím, jako momentálně dost to album jako nenávidím. že ho nerad poslouchám. Víš, že ty na něčem 2 roky pracuješ, prostě nějakým způsobem to utváří tvůj život a naopak tvůj život utváří to a jako já teď od toho právě potřebuji mít jako odstup a rád si jako začnu dělat na něčem novým. Ale bylo to rozhodně za mě album, který mu jsem dal asi nejvíc. Možná prvnímu Final Flagu ještě jako jsem dal hodně, ale nebo snažím se dát nejvíc jako každému projektu. To je jasný. Ale prostě cítím, že jako tady tomu albu jsem fakt dal jako ze sebe úplně nejvíc, co jsem mohl. Až mě to dost jako vyždímalo. A jsem s tím výsledkem jako spokojený, ale nějak ho vlastně nechci ani výsledku hodnotit. to už je věc té věci. četl jsem nějaký recenze, myslím si, že prostě je to skvělý. Já tam oceňuji jako kytarista prostě to, co tam je vymyšlený. Samozřejmě sola, to je věc, kterou už nebudu znova řešit, to je jakoby daný, ale zase jsou tady pro mě zajímavější věci než na Digitotality, jako je třeba, vole, riff, který mám prostě konstantně v hlavě, vole, je ten... Už nevím, v kterém je to songu, ale vlastně jedeš tam bendingem, vole, je to bendingem, že jo? To je zase jednoruční tapping, o kterém jsme se bavili. Asi, jestli myslíš Reflections? Ne, Reflections to není. Reflections to není, o tom jsem chtěl mluvit o tom. Ale tohle je song předtím, myslím, nebo první. A tam přijde takový riff, který je prostě, začnete asi, vole, prázdnou, že jo? Víš, co myslím, Tyva, nevím. Víš, když to složil? Sedí mi to trošku na Initiation, ale to je jako... Je to rychlý, jsou do toho rychlých věcí. Tyva, kdybych si mohl vzít telefon do ruky, tak já bych to ukázal, ale přijde mi, že to tam je bendingem udělaný, jako power akord. Jo, to je Violence and War, ten druhý, jako refrén Violence and War, jo. Píčo, teď to je tak skvělé. To je skvělý, že to oceňuješ. Tak skvělé, dobrý, ty vole. No, a je to bending? No, jo. Není to ty vole. No tak to je, hele, to jsou takový moje, víš, ono je hrozná, já se docela bavím tím, jak někdo cítí, jo, tady to zní jako, nám furt jako každý předozit Anthrax, já moc jako nezřídím. Víš, jako Anthrax miluju. Já tě nemůžu předazvat Anthrax, protože neznám. Rozhodně jsem ním jako ovlivněnej,
Jo? Ale jako nepřijde mi, že dělám muziku, která jako zní jako Anthrax, což je zvláštní, protože ti každý předatuje prostě třeba ty Anthrax. Tady v tom to je jako strašně zvláštní. Jo, že každý pak říká, a já to mám to samý, jo. Řeknu prostě dívkům, hele, to, a většinou to mám takový jako obskurenější kapely, že mi někdo, že někdo zní mi trošku jako tohle, ale je to jako logický, že jo, spojuje se ti v hlavě jasně, ty jasně, věci, které znáš, no, a prostě no. Připomíná ti to něco a tak. A je to vlastně jako příjemný strašně slyšet, jo, a výsledku nám lidi říkají vždycky jako velký kapely prostě, že to zní jako, tak to je, no, jako, tak to je jako super, ne, prostě jako výsledku to bereš jako, jako poctu, ty vole, jako vyzníte jak tohle, jako, a říkají ti velký kapely, no tak jako, tak to je skvělý, že jo. To tě rozhodně neurazí, to tě jako udělá radost. Ale na druhou stranu, jako, já nevím, já si myslím, že jsme dost osobitý v výsledku, víš? A to mě trošku jako, tu moji malichernost, tu malinko jako trápí, že jako nepřijde mi, že jsme nějaká kopírka jako Anthrax nebo tak dobrý. Možná jsme nějaký derivát všech těch věcí, ale zase jsme u toho, že když děláš to album, že to chceš udělat zajímavý, tak prostě už jsi přesně na tom levelu, že to děláš jako ze sebe, že prostě víš, že dobrý, čerpáš z věcí, ale vemeš je a uděláš z nich něco jako svýho, pořád je to prostě rock and roll, vlastně, pořád je to úplně to prvotní, prostě samozřejmě. Dvě kytary, basa, bicí, zpěv, prostě to, co jsem jako nevymyslíš, vole, najednou nic, jako no, ani nechceš, nechceš vymýšlet nic novýho, ale zároveň jenom chceš, aby to bylo opravdový, tvoje autentický, to tady dlouho nezaznělo. To je to, co jsem řešil s Tomášem co dne minule, že ani ty kapely, které byly na začátku, jo, 80. léta, ran 90. léta, tak to stejně bylo všechno o tom. Samozřejmě bylo tam pár těch hlavních kapel, které třeba vyloženě našly svůj zvuk, ale jinak to jsou, je to prostě, jsou to kapely, které vycházejí z něčeho, i ty, kteří se našli svůj vlastní zvuk, tak z něčeho vycházejí a akorát si vzali to, co měli rádi, příklad Morbid Angel, vole, mají rádi Van Halen, vole, a já nevím co, tak prostě jo, akorát vzali, to, miloval Kiss, nebo vzali to do death metalu. Docela jako vždycky jako podivný malinko, že ten vývoj, no. Měli tu možnost to jako posunout někam, nějakého, dneska už jako nemůžeš jít někam, jako, do extrém. Já jsem se bavil s Erikem Cutlerem z Autopsy a to jsme měli velice zajímavou debatu o tomhle s tom. On říkal, my tehdy, když jsme začínali, tak nic nebylo jako death metal, my jsme si mohli dělat, co jsme chtěli. A vzniklo z toho tohle, z toho, co z toho je, a to, že nás posloucháte vy po 30 letech, jakoby tady tohle, z toho, tak je pro nás jako naprosto neuvěřitelná věc. A samozřejmě my, jakožto lidi, kteří se narodili v roku 89, nebo Morgul, kteří se narodili v roku 2019, ty vole, tak prostě... Pořád to žije, kámo. Jako metal nechcípne, protože to má co říct. Jo, že to je, víš, jako... Prostě to bylo vždycky aktuální. Tak, ale no. Když si to najdeš v tom tu energii a tohle, ale jako rozumím ti naprosto. A je to, nevím, je to, jako který žánr tohle má? Jo, nebo tak jako metal je velice rozvětvený žánr, ale prostě jasně, jako ale... co krá prostě, já nevím, komunita nebo... Víš? Který odvětví umění tohle má v podstatě, jo? Můžeš to až takhle souhrnně říct, jo? Jako metal je v tomhle strašně zvláštní a zase se to třeba vrací v tom, jak to není pro každýho a jak jsou jako ty lidi, kteří to milují, velice nároční. Víš? A mně to přijde jako dobrý, jo? Že to vlastně tu dlouhodobost prověřuje a jenom jako posiluje, víš? Hele, že to není pro každýho, je to přece to, co na tom milujeme. Jo. Víš? A za mě je super, že ten oldschoolový metal furt žije, ale že je jakoby tak, že prostě jsou fakt lidi, jako jsem zrovna zmínil ty Morgul, což jsou fakt mladí kluci, který, vole, prostě tím jako teď žijou totálně, jo, ještě jim nebylo ani 20. Jo, hele, velká paráda. A prostě to jedou a je to pro ně, vole, prostě mají takhle klapky na očích a jedou tohle z toho a nic jiného je nezajímá a to je super. A já si myslím, že metal v tomhle tom bude... To je věc, která nezmizí. A ten oldschoolový metal prostě nezmizí, vole. Za mě prostě to má takovou duši, kterou... No je to zase opravdový. Je to opravdový, no. No a ty hledáš tohle, že jo? A teď jako žijeme prostě ve velice povrchní době a ty potřebuješ překročit určitou hranici toho, aby tě tady ty věci zajímaly.
jo, že asi jako mladý člověk potřebuješ pochopit, že tě tohle všechno nebaví. To jak ta společnost vypadá, že jo. A ty chceš jít trošku hloubš, než je ten povrch. A tady to je prostě jedna z těch věcí, jako samozřejmě je spousta jiných odvětví, ve kterých to funguje taky tak, ale prostě metal, jako si v tom od toho old schoolu dál, jako pořád si to může jako jet, protože vždycky to bude dobrý, vždycky to bude připomínat něco, ale zároveň je to naprosto jednoduchý. Jo, je to pár lidí, kteří mají nějakou energii. A přijdou na to lidi, kteří chtějí vidět tu energii. Víš? A je super, že tady máme tady ty kapely jako mladý, jo? Že Dead Roots třeba jsou super. Jo, skvělý, no. A Destroy, jako to zase jako mladáci, kteří mají super podporu jako od rodičů a toho zázemí. Yes. A jako valej, ty kuci bude hráli kolem 50. No jasně. A je to super, ale ty Morgul zase mně přijdou nejvíc v tom, jako s tou opravdovostí, jsem tohle jako neviděl. Za tu dobu, co se pohybuju na scéně a vidíš to, jako, co se děje, jako ty mladý kapely a tohle se tak jako Morgul mají obrovskou autenticitu. pojďme tohle slovo povýšit. Je to dobrý. Dokud jsme schopní ho říct. Ještě bychom mohli třeba, nevím, ty vole, jako... Já jsem se už o tom jednou snažil. Až se začneme bavit třeba o víře, ty vole, a o tom, že jako je to důležitý a to, co je na tom špatný a to, co s tím až tak úplně nesouvisí, je náboženství, který tu víru institucionalizovalo. Pičo. Pořád jsem to řekl. Pohodě, protože nepotřebuješ, aby jsi něco věřil, tak nepotřebuješ, aby ti to někdo zprostředkovával. Kolik máme jenom času? Kolik je hodin teď? 3:45. Ty vole. 2:40. Hele, dobře, tak pojďme určitě... Jsme ještě neprobrali ani diskografii. Ne, no právě, pojďme udělat Spiritual Exodus víc do detailů. Popiš mi detail, obal. Šel jsi, napsal jsi Paolovi s nějakou jasnou představou. Chci, aby si mi teda řekl, co ta představa byla, proč. Co jsi mu napsal, ty vole? Ale obecně mě se o tom albu povídá dost jako složitě o tom, o čem je, protože je to pro mě jako hodně osobní. A je to o nějakém vidění jako mýho světa prostě a tak. Nebo o nějakém vnitřním cítění světa, který žiju. Od doby, v který žijeme, jaký prožíváme. Je to hodně o nějakém střetu něčeho prastarýho, něčeho archetypálního a zároveň dnešního. Přijde mi, že jako civilizace už tady v té formě, že tady to už zažila. Víš, že jako prostě nevím, já jsem hodně docela fanoušek takových těch teorií, který propaguje třeba Graham Hancock nebo Randall Carlson, jako nějaký vyspělý pracivilizace, jo, která prostě byla technologicky mnohem vyšší než jsme my, nebo tak, jako vidíme všechny pyramidy a všechny píčoviny, když jsme to kurva nebyli schopni postavit. Jako, víš, myslet si to, že my jsme ten top, jo, to je takový to pokrytectví té naší civilizace, té naší doby, jo, že my jsme to nejvyšší, co jsme tady vůbec jako tady dělo. Mně je trošku vzdálená a líbí se mi právě takovýhle to, že tady jsme jenom pokračováním, jako přežitkem něčeho mnohem vyspělejšího, co tady bylo, jako co vlastně se o tom můžeme dočítat ze všech nějakých starých písem, jako je Bible, třeba Bible. Potopa. Tak víš, že se tady stal prostě nějaký velký bruser, po kterém se to zase muselo všechno restartovat a začít znova. Což si myslím, že nás zase jako nenávratně čeká. Protože co si budeme povídat, jako vypadá to, že naše civilizace tak nějak jako, tak jak ji známe, prostě způsob života tak nějak jako končí, což si myslím, že je jenom dobře. Otázka. Vidím to teda sám na sobě. To je otázka. Já bych se do tohohle nerad pouštěl. No teď, jako vzhledem k tomu, že na to máme 15 minut, tak... Máme jenom 15 minut, asi, kde ty potřebuješ takový? Tak až sem přijdou nějaký lidi, tak... Jo. Přetahovat je... Cože? Přetahovat je potřeba. Tady tak jo. Až přijdou lidi, tak začneme přetahovat. No a tak celá tato nějaká řídící myšlenka, nebo nedá se asi říct, že Spiritual Exodus by měl nějaký jako koncept jako takovej.
ale jako protínají to nějaký zásadní témata. Obecně bych řekl, že to je přesně takhle o nějakém jako střetu něčeho současného a zároveň něčeho starověkého, co už se tady jakoby dělo, ale asi bych si to projel možná třeba Song po Songu, jestli to stihnem, protože jinak nevím, jak o tom jakoby mluvit. Initiation. Určitě, pojďme. Initiation je nějaký pohled někoho, kdo zakusí nějaký změněný stav vědomí. Protože když se jako vytrhneš z té reality, kterou jako žijem, tak zjistíš, že všechno je vlastně hrozně spojený. A vidíš, kdykoliv se dokážeš odloučit trošku jako od ega a z toho osobního prožitku tady té životní zkušenosti, tak vidíš věc jako komplexně a zakoušíš vlastně tu celou energii, která to celé jako umožňuje tak. Tak o tomhle je vlastně ten song, který by tě měl iniciovat do toho alba. A možná jako stěžejní bych tam vyzvíhnul druhou půlku toho refrénu So little do we know about the world we have been thrown into. Jako tak málo víme o světě, do kterého jsme byli vrženi. Initiation. Dvojka Violence and War je právě o té naší jako obsesi válkou, násilím a všema tady těma věcma jako ve světle té doby, ve který žijem, tak se to jako krásně jako reflektuje všechno, že? Takže dvojka je tady o tom. Reflections je přesně zase nějaká vize bytosti o uvědomování si nějakých minulých životů, zasazení v tom současném, hledání těch střípků celý té věci. A Down the Rabbit Hole je čtyřka, která je zase spíš o nějakým pocitu nebát se vklouznout do nějakých alternativních nápadů, jo? Nebo prostě do alternativních myšlenek toho, jak věci můžou být, protože v době, v který žijem, tak mi přijde hrozně šílený, jak nejsme schopní akceptovat nějaký možnosti. Jo? Že prostě dobrý, je tady spousta informací, které musíme zpracovávat a tak, ale asi to nejhorší, co můžeme výsledku za mě udělat, je, že je začneme že něco je začne filtrovat a začne rozhodovat o tom, co je přípustný a co není přípustný. To by se měl udělat každý sám v sobě. Jo? Že, a s veškerým tím rizikem, že se z toho posereš, že to prostě pojede do hajzlů, že ti z toho mrdne. To jako tu zodpovědnost. Víš, že jako ta dnešní doba za mě nese hrozný znak toho, jak jsme se zbavili vlastní zodpovědnosti za svůj vlastní život, za všechno, jako víš, že prostě bychom měli tohle být mnohem schopnější jako obsáhnout. Najít sobě větší sílu toho, aby jsme byli schopní to nějakým způsobem reflektovat. Takže Down the Rabbit Hole je asi o tomhle, prostě neboj se skočit do té králičí nory, ale dávej si pozor na to, co budeš následovat, co budeš jako, čemu budeš věřit, co bude tvoje cesta, najdi si tu svoji cestu. Pětka Those Who Oppose je taková hymna pro všechny bytosti, které se nebály být v opozici nějakému narrativu doby. Ať už to byl třeba Jan Hus nebo kdokoliv kurva jiný, kdo se dokázal stát za svýma věcma. Jo, když třeba nemuseli být pravdivý, zase jsme u té autentičnosti. kdo se prostě nebojí proti proudu, to, o čem jsme si povídali, to, co nám je blízký. Česká Ring Pesnat je zase tak trošku ta Štejnerovina. Ring Pesnat je teozofický koncept, který vychází z východní tradice nějakého spirituálního učení. V tomhle případě je to trošku metalově pojatý, malinko depresivně v tom, že celý to hovoří o tom, že zkušenost duše ve hmotě je omezená nějakým filtrem, nebo obecně zkušenost je vždycky omezená nějakým filtrem, což je jako naprosto logický a jak je to prostě přirozený koncept, který se děje. Prostě ty máš nějakou sféru, v které se pohybuješ a pokud nejseš schopnej obsáhnout nějakou další věc, tak se k tobě jako nedostane, což dost úzce souvisí s tím, že prostě velice pravděpodobně obýváme
nějakou jako obrovskou věc, jako který jsme součástí a nejsme schopní to moc dobře zmapovat s našima smyslama a tou krátkou existencí, kterou tady máme tady v tom fyzickém životě, tak nejsme dost dobře schopní jako obsáhnout. A zároveň ta zkušenost, kterou jako prožijem, dost možná ten song je o tom, ta myšlenka je o tom, o tomhle konceptu, že dost možná byly už tady dávno nastaveny nějaký principy, který tak trochu nás tady jako držej, jako tu naši duchovní podstatu tady v tom fyzickém světě, aby jsme vlastně byli potrava pro něco, pro zase třeba nějaký vyšší bytosti, řekněme, jo, nehmotný. Protože stejně tak, jako my třeba jsme dost chladní jako ke zvířatům, nebo tak prostě jako příroda je kurva taková, ten do prdele omrdání a ožraní se, požírání se navzájem, jako co se týče nějakého živočišního bytí. A OK, tady v tom vyšším náhledu to vlastně dává celý jako smysl. A teď, jako když my jsme jako lidi, tady ty bytosti, který mají už nějaký vhled, kdyby to mohli překonat tady to a absolvovat něco jako vyššího, trošku to někam posunout, tak se to moc jako pořád neděje, že jo? A možná se to třeba neděje i z nějakého důvodu, že my vlastně zase živíme, stejně tak jako my se živíme třeba zvířatama nebo nějakýma jinýma bytostma, tak stejně tak my jako živíme nějaký jiný vyšší bytosti nehmotný, na nějaký třeba emocionální úrovni. Okay. Jak asi o tomhle tady ten song. A je trošku takový jako nasraný a mám malinko v tom jako smutnej, tak o co tady kurva jde? Proč tady jako prdele jsem? Jaký to celý dává smysl tady být? Protože to jsou taky ty základní esenciální životní otázky. Jako nevím, jako mě to prostě zajímá od malička, jako co se to tady do prdele děje? Co tady kurva dělám? Víš, jako to mě bude vždycky zajímat. A nevím, nemyslím si, že tomu někdy přijdu na kloub. A nepřijdeš. Další vál, Through a Glass, Darkly, je vlastně, z toho mám strašnou radost, protože to je zhudebněná báseň George Petna, ne Mike Petna, Fate No More, ale George Petna, toho generála, který osvobozoval Plzeň a tak. Tak to je vlastně za mě taky, já miluji životní příběhy, nějaký, který se mnou jako rezonujou. A tady to třeba velmi, jo, že prostě George Patton, ačkoliv to byl vlastně po spoustě stránkách vzornej křesťan, řekněme, jo, nebo prostě člověk, který následoval tuhle tu věc, tak zase neochvějně věřil ve věci právě jako reinkarnace a nějaký jako vyšší věci, což tím pádem byl jako dost trnem v oku. A on nepochyboval o tom, že duší válečníka, která se sem navrací, to je dost i v tom filmu opět, no, nevím, jestli jsi to viděl. Ne. Tak on tam je právě citováno tady z té básně, která je skvělá. Jo, že on prostě popisuje tu svoji cestu, ty svoje praspomínky na minulý životy jako duše válečníka, prostě, jo, že ty bitvy, kterýma prošel a všechno. To utrpení a zároveň vlastně smysl. The hero and the knave, jako víš, jako že nevím, absolvoval jsem životy, v kterých jsem byl prostě, bojoval jsem pro tohle prostě shame or country. Prostě, jako ta báseň je úžasná, jako ona je delší, jo, já jsem vybral ty sentence, které mi tam dávaly smysl. Nevím o tom, že by to někdy někdo zhudebnil, a tak se to stalo. Jako z toho mám hroznou radost, jo, že vím, že třeba na poslech to není úplně jednoduchý song, ale dává mi to velký smysl, prostě zhudebněná báseň tohohle člověka. No a ta instrumentálka nakonec to zavírá, Tiwanaku, nebo Tiwanaku, jsou ruiny, naleziště na pomezí Bolívie a Chile, když to říkám dobře, u Titicaca jezera, vlastně Pumapunku máš vedle, tak no prostě tam se to jeví tak trošku jako, to je megalitický jako naleziště, kterých je jako na zemi spousta prostě, a tak nějak to trošku jako nedává smysl, že jako my si pořád myslíme, nebo ta nějaká ten mainstreamový narrativ je, že prostě no, tak to si před 2000 letama to tam někdo jako postavil, jak kurva. No, jasně, jako ani dnešní technologií nejsme schopni tady ty věci nějak jako zrekonstruovat, nebo si vůbec jako představit, víš? A tak tady to je jedno z těch míst, který mě fakt jako fascinujou. A tady ta právě třeba ta sluneční brána vypadá jako nějaký kurva portál mezidimensionální a tak. A souvisí to právě s tou představou ty nějaký předpotopní technologičtě jít vyspělí celé se, kterými jako nejsme schopní pochopit vlastně ty
ty možnosti, které oni měli, jako vnímání reality. A co jsem pochopil, tak to mělo být ještě dávno před Egyptem, že jo? Egypt byl 2000 Ale zdá se, že to jako tam se zdá, že to jako sfoukne nějaká velká voda, no. Což, hele, to, třeba tady v tom odvětí, to mě mrzí, že nemáme dost času, jako, protože to, jako, o tom se dá povídat hrozně moc. Jo? Že, já si myslím, že v tom je velká naděje. Až přijde další album, tak si tě sem stejně pozvu a budeme zase další 3 hodiny. To by mě moc těšilo, no, určitě. No, no. Se mi hezky s tebou povídalo. A víš, jako tady v tom mě přijde velká naděje pro lidstvo, že tak, jak jsou tady na jednu stranu ty hrozby, jako umělá inteligence a další věci, což prostě uvidíme, kam to povede, že jako nic není černobílý, ale prostě myslím si, že kdybychom se snažili se trošku otevřít nějakým myšlenkám, co se týče poznání toho, co na tady té planetě bylo, a zbavili jsme se taky toho určitého pokrytectví v tom, že my jsme ten top, co tady jako vyrost, tak bychom dokázali vlastně dost ovlivnit ten vývoj. Jako ví, že my bychom se právě mohli hrozně moc dozvědět o tom, co bylo i skrze vlastně tu technologii. Jo? Že, co se týče nějakého satelitního zmapování prostě planety, tak si vidí, že kurva tady jako byly věci, které jako do prdele. Jako, ta planeta je taky bytost, že jo? Která prostě prochází něčím a my jsme jenom ty mravenečci, jako, který tady na chvíli žijou. Jo? Máme, jsme prostě omezení našima 5 smyslama a jsme tady na chvilinku. Jo? Dobrý, já nejsem absolutně proti nějakému exaktnímu poznání, to je naprosto správný. Jako, ty se potřebuješ udržet v nějakém rámci. Jo? A to zase jsme třeba u toho Steinera, který právě třeba ten spirituální svět mapoval jako nějakýma jako vědeckýma prostředkama, tak jak je známe, jo? Což je cesta. My prostě přece nemůžeme mít jenom čistě technologickým směrem, aniž bychom pominuli tady tu stránku. Víš? Ale samozřejmě potřebuješ, aby ses to nestratil, tak potřebuješ aplikovat tady ten jako nějaký vědecký jako přístup. Jo? A to mně jako přijde velká opomíněná cesta, kterou bychom se měli jako co nejrychleji vydat, protože jinak to prostě nezvládneme. No. A takže to Tivaneku právě zase to zasazuje do té atmosféry i toho, s tím obalem a tak to tomu dává ten koncept, jako tady tomu všemu. Ano. Že to album nemá vloženě koncept, ale má jako atmosféru nějakou svoji. Poslední 2 alba, ne hovno, poslední album vyšlo na Dumentia Records. Jo, Dumenty jsme ještě neprobrali, no. Takže jdeme na Dumenty. Dumentia Records je vlastně, já bych řekl, že je tuzemský jakoby vrchol toho, kde můžeš vydávat svoji muziku. Mají na starosti v téhle době Petr Kolář, ještě s Lukášem, nevím příjmení. Lukáš Páral je ten hlavní jako týpek, že jo? A Peťan mu dělá hlavně ten jako outlet. Já vím, že Lukáš je hlavní týpek a vlastně Petr se k němu přidal teď v posledních letech. Petra si sem taky pozvu, jo, ten vlastně dělá dva festivaly, které jsou vždycky vyprodaný třeba půl rok dopředu, což je neuvěřitelný. Dneska čest, no. To je světová úroveň. No, právě jako hrozně se těším, až se ho sem pozvu. Nevadí, jdeme se bavit o tom labelu přímo. Takže jaká je spolupráce a jak jste jí vlastně navázali, tu spolupráci? Souhlas s tím, co říkáš, jako absolutní. Myslím si, že tady není lepší adresa. Hele, my jsme právě byli podumentý v rámci toho splitu z Lahar a teď vlastně po letech teda, my jsme zkoušeli po tom Support Underground jsme jako hledali nějaký další label, který by nás mohl jako zaštítit. Snažili jsme se to hledat v zahraničí a nějaký samozřejmě jako nabídky ze zahraničí jsou, ale nedává ti to až takový smysl prostě pro kapelu, jako jsme my, ti to nedává smysl to udělat. Jak to, tak, jakoby, v čem? Hele, já nevím, tak v první řadě asi to, co nás zajímá, je nějaká jako distribuce a to, aby se to prostě dostalo k lidem, aby se o to nemusel starat do nějaký míry, že jo. A prostě dnes sehnali jsme dostatečně, já nevím, solventní velký label zahraniční, který by dával smysl, že protože ty zase jako, dobrý, my jako jsme spíš pro zahraničí, chceme spíš jako jít ven, ale zároveň potřebuješ to mít doma pořešený, že jo, tak jako
zase tady, tady už máš nějaký, nějaký jméno, nějaký renomé a tak a víš, znáš ty lidi třeba osobně a tak a vždycky je to nějaká záruka, nějaký kvality a tak a pro mě třeba prostě Dumenty byla jasná jako jednička. Když jsem opustil tady tu myšlenku teda, že se budeme zabývat zahraničníma labelama, tak bylo jasný prostě, že první koho, ani jsme vlastně neoslovovali žádný jiný tuzemský label, protože Dumenty je je pro mě přesně tak, jak ty o tom mluvíš, jako jasná jednička. Co se týče nějakého renomé a spolehlivosti. I kvality. Kvality to dělají, a provedení všeho, prostě, že se na to můžeš jako spolehnout. No. Takže, takže to bylo jasný a já jsem hrozně rád, že páračka s námi do toho chtěl jít a že se to udělalo, ačkoliv teda si malinko přiznám, že my bychom jako potřebovali malinko pomoc víc, no, u toho labelu víš, jakože co se týče nějaký pomoci ohledně těch věcí okolo, ale prostě to je tak jako složitý v dnešní co době. Co jsou věci okolo? Nevím, možná třeba pomoct jako s bookingem malinko a trošku, víš, jako udělat tady ty a to, propagační věci. To, nebo... Booking nemají na starosti labely. No, tak můžou tě spojit třeba zase s nějakýma lidma, víš, jako to je celý, zase, je to prostě síť, jo. To já nechci tady si jako stěžovat v tomhle, jo. Že to je spíše jako to, co já bych jako vlastně ještě hledal. Mm-hmm. Že jako, že my, nevím, starám se převážně sám jako nějaký management kapely a jsem z toho fakt docela jako unavený, jako prostě víš, je to něco, co si neužívám, něco, co jako stojí tě strašně jako osobního času a prostě víš, tak jako tady tím směrem, ale to není absolutně nic proti Dumenty, jako to tak se to ani nepochopilo. Ten servis, který jako Dumenty dělá a to jak se jako povedlo tu nahrávku udělat a všechno, je naprosto super. Jo, a já říkám, já už se jenom jako cením vůbec jenom toho, že prostě jsme spojili tuhle nahrávku tady s tím labelem, jo. Že prostě se známe a víme, co od sebe můžeme tak nějak asi očekávat. A to je strašně super, jo, po všech stránkách, no. Nevím, s Lukášem jsme poměrně dlouho nemluvili, takže nevím třeba v jakým stavu je to, co vlastně máme, ale myslím si, že asi nějaký dolis nebo takhle asi budeme třeba řešit snad. Že se neudělal zase až tak obrovský náklad, ale asi už to bude docela, nevím, tak ty speciální edice třeba vinul byly jako pryč velice, velice záhy. My tam máme pár kusů. Kolik jsi dělal kusů? Hele, ty vole, to teďka je třeba otázka, která je teďka velice složitá, jo. Jak to je hodně a ty pouštíš tady ty věci z hlavy hodně, tak tam jako si nejsem úplně vlastně jistý, jak to vlastně bylo. Ale nevím, myslím si, že bylo třeba 100 kazet, že těch bylo málo. CDčka to právě třeba nevím, jestli bylo 300 nebo 500. A vinylů bylo, no, normálně klasických třeba, já nevím, 200. Nevím, trošku jako mám v tom jako malinko galimatiáš, ale... To je dobrý slovo. Co to je za slovo do Galimatiáš, no nevíc, z čeho to pochází. Galimatiáš. Taky Matiáš, Igorovič. Co galil. Hodně galil. OK, 200 kusů. Jasně. Dobře. No, jako malý náklad se dělal, ale asi bude jako brzo pryč, no. My toho taky moc nemáme a... No uvidíme, no. Tak jako... Jestli se bude asi... Předpokládám, že by se mohl... Tak Lukáš dělal nějaký. Což si myslím, že už byl asi třeba druhý nějaký dolis toho splitu z Lahar a tak. Takže jako to. No, hele, jsem za to hrozně rád, za tady tu spolupráci a jako je to label, na který se můžeš spolehnout. Hele, necháme si to na další release. Hele, bude mi ctí, Máro. Super. Teď... Udělat pokračování. Bylo to velice příjemný. Bylo to skvělý, moc jsem si to užil. A ty vole, kecat s tebou 4 hodiny a teď ještě vole bez mikrofonu s tebou kecat dál, bude velká zábava. To se ještě uvidí. Jenom mě mrzí, že jsme to nestihli probrat. Mě trošku mrzí, že jsme nebyli vtipní, ty vole, jako já bych si pak aspoň třeba nějakou část toho příští návštěvy, jako bych úplně daleko ulibu trapnému divnému humoru prostě dělám si prdel z ničeho. Okay. Už tady v tom stavu by už šlo, jako už jo, jsme si odpili svoje. No. Bohužel, už nám došel čas. Pro příště budeme vědět, že se musíme sejít v 9 ráno. Tak. Začít chlastat už v 9. Začít točit, vole, v 11. Jako. A až tady bude otvíračka, tak my už budeme ležet na stole, povídat jenom blbý vtipy. To zní skvěle. Skvělý, hele. Můžlet na stole. Máro, děkuju moc. Já děkuju. Přátelé, mějte se krásně, buďte
opravdový, buďte autentičtí. Autentičtí. A moc nechlastej za tohle. Dobrý.